takže ještě dáš prostě normálně Heroes. Diva. No počkej, SAP na FPSK. Ne, tady jsou challenge a informace. Career profile Diva. Jo, takže career profile. OK. Mhm. Career profile Diva. Jo, a dobrý, tak jsem na career profile, ale jako nevím, jak mám vybrat toho hrdinu. Jo, tady už ho vidím. Je. Už ho mám. Pravo. Fight level 12. Jo, už to vidím. Tak to je docela dost, ty vole. No, tak za tanka to asi a to je za jednu hru? To je za jednu hru? To je za jednu hru, no. Já jsem měl 15, no. Diva je broken. I told you. Bomba, ty vole. Ty vole, check in next mature champ. Ano. Let's go. Už někdy já mohl tě namature na Wild Rift, ty vole, že? Já jsem včera řekl k Snapimu, že mám skoro mástra ve Wild Riftu, tak jsem na něj půjdil a jsem se třeba... Já jsem vytáhnul ten telefon, ukázal mu ho, on pak na mě odešel prostě, že vůbec jako nechápal, co se děje prostě, jo, takže bylo to nějaký zvláštní, ale jsou jakoby nějaký hry, co mi jdou, no. Jdem dál. Tak když hodou tak dva lidi, že jo? Wild Rift? Musel jsem si taky... Tebe se člověče a mi teda přijde, že třeba jakoby v Masteru bude ve Wild Riftu v Čechách víc lidí, než v normálním LoLku. Že je tady strašně moc, jo, je tady hrozně moc dětí, který podle mě jakoby to hrozně tryhardy na mobilech. Bez... Jo, akorát ty lidi by se nejsou. Dá se to hrát ve škole, že jo? Zapínej čiky. Musíš tím zjistit, že hraješ Garena. Já hraju Garena taky lásko, ale ne pořád. A teda hlavně Garen je třeba OP ve Wild Riftu. Ale v normální hře je k ničemu, že jo? Máš tam tanka zase. Jasně, že jo, chvilku je ta hra legitimní, u mě každý má šance. Jo, je to tak, je to člověče přesně jako když třeba Hearthstone byl novej, tak první dva roky, tak každý mohl vyhrát prostě. Protože ta ještě nebyla žádná pořádná meta. Ono je to i z PUBG mobile takto jinak. Že ta scéna PUBG mobile byla větší, než jako v PUBG. A my teď máme, že jako nejlepší Wild Rift tým v Česku, že jo? Jo, to je pravda. No. A já jsem teď na hradě. My máme teďka hlavně nejlepší Overwatch tým v Česku. No. To každopádně. Entropy X Overwatch, ty vole. Zahukujeme nejlepší fitness tým, ale v Česku, víš? No. Defenses, jo. Ne, berem toho soudra zase, no. Teď kurva. Asi jo, já přemýšlím, co jim ho bych zavat, jo. Já jdu za soudus, jo. Já už nebaví, to jenom držím, víš. Cenový ho u toho hoga. Nebo bych chtěl říct něco jiného, ale vezmu se asi na nic, je dobrý. Co to je? No, to je pro mě takový na jistotu. Já neznám to mapu, ty vole. To vypadá jako nějaká brazilská mapa asi. Dobrý skin, co? To je giga český. Ty tam si dělají konečně českou mapu, já tam chci být Prahu. Ne, asi Praha, tyjo. Kde no, Praha? Chci tam obsadit ten Karlův most. Pamatujte, já jsem se vám tady nahodím mapu. Tebe, asi takhle. To je teda krá, jakoby jedna věc je pořád stejná, ty mapy jsou prostě pořád nádherný. A tak ona ta... Kolko máš FPS, Klaude? Máš tam 240 lock? 144 lock. Jo, ty nemáš 240. Jo, jsem možná použil ten portál. To jsem tam trochu portil, že jsem se tam trochu portil ten portál, ale možná to je na použití stále, tak ne. Pojďte to trošku tady. Možná tady, nebo tam. Kde je ten pojď, který máme bránit? Tam za náma. No, za náma, jo. Když se otočíš. Já ho mají nevidět, prostě. Mají Reina. Velký a... Pohodě, já mám symetru, jo, není problém. Macha, dynamit. Au. Okay. Hele, fokus, mi to teda fakt tryhardě hodně. Ha! Dostal jsem od Reina. Dead, cyber. Au, ale ten Orion to nevypadá. Tato vypadá na toho Hoga, ty vole. Možná dokonce i Winstona. Potom. Ty vole, ty jsi toho na mě malém oddělil. Ty pičo, potřebuji. Já jsem myslel, že jsem tě právě zachránil. Týpek v oktě má nula, jo, hore je patro. Au. A nej, nám můžeme. Ne, Piper. Lol. Co to je za... Jedna dec. Ren má jedno, dec. Mám ho. Pěkně. Dobrá práce. Jo, takže tohle hřiště je ten point, jasně. Yes. A to jsou potom nějaký šupy, tady nějaký krám s ovocem prostě. Jdeme zase, tam. Yes, let's go. Funguje tam to TP nebo ne? Nefunguje, co? Nefunguje. Já možná trochu vylezu ven. Už jsou tu. Point nám někdo bere. Počkej, co? Už jsem tady. Dobrý. Kdo to byl? Moira. Nech mi to TP, ty svině. Jak je agresivní? Zrovna to dává damage, a nevím kdo. Au. Tak dobrou noc. Nahoře. Jdu snipera? Ano. Jo, vidím nahoře, no.
Má tam dvě tu. Nice, Cyper. Jdu tam za tebe, ať můžu vyzovat. Další dvě typy. Pěkný piky. Děláš prdele. Let's go, nabij mě, pojď! Zbějte to, Rain, prosím. Smažit, hehehe. Rain má vás jedno. Heal, prosím. Dammit. Dostala jsem headshot, pohodě. Já mám už tu taky ready. On ke mně přijde ten Rain a já si prostě na to načaršuju. Já dám beat, jako já jsem kanál jde, jo, ten Rain, já dám beat, jako já jsem kanál jde. Byli jsme v Q, no, 900 Q. Mám, když tak účko, tak vám hodím shield, když tak křičte, já nevím. Já jsem zabil. Jaký z toho taky máš pocity? Zatím je teda přijde, že to člověče lidi extrémně zbytečně extrémně hejtujou. Je to dobrý, jo. Že je to fakt jako prostě obročet. Je to urva jedna. Kdyby to stalo 60 euro, tak bych to stalo do prdela. Jak to je free, tak je to úplně v pohodě, podle mě. Jo, prostě akorát tomu udělali teď lepší koupení. Ty pičo mě tam pozaru. Yes. No ale to znamená, že víc nová tomu tam hodně, to díky tomu říct, ale taky... Já se stavuju. Jo, usahni to. Ale potřebuju tady taky trochu help, ty vole, a heal, a cokoliv ještě. Já vůbec nevím, jak se k tobě dostat. Já tam jedu nahoru, no. Jde Uber, ty vole. Pojďte do toho regroupu zase, jsem zbolí kvěrné hodně. Musíte někdo skočit k tomu payloadu. Tank nejlepší. Já mám nejlepší, vole, man, dej další. Ten tady u payloadu, jo? No. Ale jsem fucking symetra, takže jakoby nic ne, moc, tak je třeba no? Kerbere přijde, že je dobrý, že dělají nějaký soft jakoby relaunch tyhle tý hry. Ty taky mají úplně jiný výbráře. Pěkně, vepředu jsou. Nebojte se, jsou bez snipera, Můžete je zastavit. No tak já běžím na ně teda, jo? Regi, pojď. Ne, je správně, teďka jsme tady byli dva vrátky. Sniper. Tak já třeba toho se stahuji. Tohle to je airshaker, že jo? Mají dvě útipy, že? Ty piče, to je sračka. Já toho Raina vůbec nemůžu rozbít. Já si nechám. Tohle uvidíme. Dobrý regroup, no. Musíme chodit spolu. Spavneme se spolu, no. Yes. No, spolu, tak možná Orisa by je mohla zastavit trochu, nebo myslíte, že spíš Reinhardt? Víš, Rein taky. Spíš Rein, no. Ale Kerosi, jestli se nás zvedne Rings of Power, tak si zeptej pohřeb. Jsem tu, jo, jsem u nich. Já mám multi. Jo, dávej. Máme v zádech někoho. Nahoře, na vochozu. Soldier tam je. Soldiern teda. Zabil jsem. Mám být, já musím. Nice. Jde metra down, nebo... No, Moira down. Rein down. To je ta Ana? Jo, Ana. Dostal jsem Steve. Pěkně tam byly jako... Jsem je usmažila, let's go. Pěkně. Dobré smažky jsou to. Šikovná Eliška, tak jo, před náma. Mám TP, jo, nebo mám ten štít, kdyby něco. Bob, co to je? Běžte od Boba asi. Tak, to mě být prostě, nebo já nevím. Někoho jsem zabil. Jo, já jsem uhořela, no, to prdili, no. Bob je takový ten bot Ash, říkám to správně. Jo. A on prostě akorát běhá a vybírá nejbližší target, jo. To vyzerá jak Thanos, ty vole, normálně. A ničí dostal, jako. To je totiž takový. Bob je Thanos, jo. Je, že to zahrábek si hotskot, ty vole, to je dobrý point, kámo. Hocko jsem spamoval mega, ale. No. Hocko je skvělá hra. Hocko byla jediná hra, která byla schopná porazit lolko, ty vole. A přes to se bez hlavy. Můžete in? No, nebyla. To pomoci. Jde? No porazit, ne. Pojďte, máte tady štít. Kukurovat. Ta Ana má jedna. Moira jedna. Moira da, nebo Ash down. Pojďte. Yes. Dva dole. A je tady pořád ten Rain, no. Já ho tak chvilku smažím, neboj. Dobrý, nice, pěkně. Do prdele, kámo. Prosím, healujte.
Tak a pojďte tady stát. Já odskup pořád hraju, když to máš skvěle, tak je to fun. Zároveň? To souhlasím, no. Nice, pěkný pick. Postáhni do drku. Já jim. Dělám ti pocket. OK, nevím. Vole, tangu měl, tangu měl. Ale posouvá se ten pilou trik, když je tam být slík, nebo ne? Jo, jo, tři maximálně. Ale na spát tři. No na spát tak ne, no. Oh shit, ty vole. To prdala. Ty vole, ty mě chtěj. Dobře, Davso. Ty vole, Davso normálně MVP. Je dole. Snažím se. To je moje ru. Ash. Down? Já tam skočím prostě. Mám beat. Smažím dál. Oh, tak další. Ana low. Čekej, kdo to je? Další, tři. Krásně. Kolik máme? 15. No, to už je naše. Mě to stěhnu ještě jednou. Hele, mám 80%, mám když tak kučko. Neumřít. Přesně tak, zůstaňte u payloadu. Já jsem hned tam. Hore jsou u mě. Jo, už je vidím. Jdu z vrchu, Dávám beat. Nedávám beat. Hovno udělaj. Nebojte se, hovno udělaj. Neudělej hovno, protože já jsem si dá beat. Do piče. Ty pičom najednou, ale tam všadu. Vážně? Dobrý, vyjdu, regroup. Máme účko, máme účko. Já to jsem jako, ale prostě. Musíš tam těž účko. A nebo běž na payload. Já vám hodím účko, jo, na payload. Ne, já jsem tam samozřejmě totiž hodil účko, říkám, že už to nestihnou, oni to stihli tam. Máme dřív. Prostě jsem no idiot. Já jsem dával ho beatové výskupy, mě se zabili. To bylo halus, měl jak kokot. Chceme dát dřív, no, máš pravdu. Tehle, budem číky symetra tactics. Hele k těm Rings of Power, jo. Ten seriál není tak špatný, jak se říká. Ale v porovnání třeba s House of Dragons, tak je to docela smutná věc, takže já bych zatím dal Rings of Power 6 z 10, ale je to jakoby postupně lepší, že bylo to 3, a takhle to je prostě 6, jo. No a House of Dragons mi zatím přijde, že je teda neuvěřitelný. Čekám si to konečně posere, ty vole. Mně teda přijde, že se tam vůbec nic neděje. Mně se ten kluk. House of Dragons? No, House of Dragons tak prostě má být jakoby výpravná věc, že jo. A co jsem to je sklo? Se tam děje ruce a růst. Aha. Nejsem vidím, nejsem. Davso, ty se díváš na jaký to? Na jaký PH Edition. Černé, oranžové logo. To asi nemá část, nebo třeba vydělává peníze, ty pro nás. Tam je to free, víš co, to jako. Je takhle. Yes, to je pravda, no. Ale ta herečka má teda zklamala, ta nová. Mě kámo strašně baví ten názor, že prej to není porno, tak je to HBO. To je to samý prostě, ty vole, že jo. To, že tam kámo, ty vole, prostě, no, jo. Nebo vyprávě, jako by... Jako Game of Thrones bylo horší. Tak, jdeme zleva, jo, takhle. Dost horší. No, oni tady vydají rovnou, jo. Šmarja, já jsem nedával všechny abety do zdi, ty vole. Kam. No, jsou nahoře, tady chceš je. Skáču na ně, jo. Nice, skáč. Down. Takhle. Reinhard, close. Don't worry. No. PP power. Hej, další. Na point. Trochu, jo. Je tam point. To máme. GG's, už to je naše. Forehead. A jo, je to ještě tyhle toho, co myslím, že tady... Pane, jsem ještě hlavně. Tam jsou. Hej, prdej. Nice, máme to. Máme úplný, možná to můžeme trochu vytlačit. To se neumůže, pojď. Skočím dole. No, já to zabiju toho soldě. Já ti jdu pomoct. Číky. Tam máš nějaký žil. Číky. No. Potřebujeme to tlačit, jo? To je páv? Kamo, ten payload je páv, který je úžasný. Dá, damage hodně cut, nebo cut. Bacha, bet, kresu. Já nechci bet, kresu. Dobrá, ráda. Ej, hilu, pohoda. Ale jako on potrne, jo? Jako otravuju to, ano. Tlačíte? Jo. A ješ dole? Rajna, nemáš štít. Další dole? Takže tam je ten Rajn, ne? Prostě jsem vymeltila jeho štít, hajzl. Nice, krásný. Už začínám vaše probírat, ty vole. Good shit. A jedem. Ten Rajn bude mít asi účka.
Kde jsou tam? Jsem tady jen z boku, jo? Já jsem jen zabila tu redka, a děláš prču, ok, dobře. Mám očko ready. Skáču. Magor. Dude, jaký? Komles ocele. Nice. No. Tak Matrix, že jo, to dělá. Dej další. Nice. Nice. Tlačíme payload. Pěkně, čeky. Nádherný. Dám se asi prosičil, je, pohoda. Někdo tlačí, musí. Vidím Reaper nahoře? Reaper, jo. Je tady nahoře, jo. Majo. Ten Nick Snapper je úplně hovnu jinak. Reaper nahoře. Vidím ho, no. Já už vidím. Stáhni do Petře, prosím. Pojď na point. Stáhni se, jo. Já stahuju. Nestáhni. Já půjčil mi Reinhardt. Nestáhl jsem to. Nemám štít, jo, teďka. Já mám být za pozdě. Ale bez když je mrtvý, abych dal degrupci. Já to stáhnu. Stáhnu do toho. A bože. Já jsem mi nabral, ale můžu do toho nem. Moje na něco otravo. Takže čo, regrup? Jo, regrup určitě. Down? No, můžeme jít s mým účkem klidně in, no problém. Já mám taky účko. No, počkal bych. Dostala jsem teďka. Já jsem už nešel, no. Já taky ta účko, čekám na vás. Hele, nepoužívám je úplně všichni ultimátky, jo? Použiju já to mám hodně rychlý. A půjdete na fail, nebo používám to na fail, jo? Počkej. Možná taky půjdem, nejdy? Vy dva, no. Čekám. Říkajte, jo? Teď? Ježišmarja. To je Reaper close. Mám ho? Dead, Derek. A na dead? Reaper mezi náma. Au! Máme ho? Nemáme. Mám ho, dead? Pěkně. Moje data mám. A mám ten laser, tak to je healá damage, říkám to správně. Ona namízí prostě a dává... Mám účko, on má účko ten Rain Nexus, má ho. Jo, má. Já to vydržím, to. Nabírám, ne? Pohodě. Má jedna, nice. Jsou tam? Jakou. On ani nevěděl, co dělá, tak nejnáš. Dobrý, dala. Máme ti 50, jo? Máme hodně pokusů, ale potřebujeme regroupnout se. Nevadí, máme čas, pohoda. Dobře. Pěkně, ok. Máš supa kick. Neboj se toho, neboj se to použít, jo. No hlavně tako tam nechoďte samé. Já jsem impostor, jo? Čekejte na mě. Já jsem impostor, teda jsem jí. Máš někoho nahoře. Pojďme zprava možná, pojďme zprava. Jo? Pojďte zprava. Jo. Jste ready? Má tam jedna, týpek. Jste ready? Jo. Jo. Mám úst, ale už. Hodím ty víš. Reaper mě close. Teďka bych jako chvilku udukával. Za liškou, jo? Mám jo, ho? Máte tady killy. Mám ho. Mám Reina. Nice. Dávaj. Mám nabito, let's go. Mám nabito, let's go. To jsou čvěci. Reaper, dole. A jeden. Nice. Close ještě? Nice. Imetra Tactics. Let's go. Teďka si myslím, že to bude buď win pro nás, nebo remíza. To tohle je win, ne? My se mají dřív. Win. Ne, my budeme tlačit. Musíme, oni bráníme. My to bráníme, anebo bereme. Ne, jo, oni nemají. Se zabere. Oni nemají. Bereme, OK. Eličko, jestli to zase tě. Sorry, bereme. Yes. Takže tohle je vlastně normálně, že tohle je to samý. Akorát my zabíráme, máme to víc času, jo? Yes. Stačí point jenom zabrat. Doslova. Yes. To je zajímavý tady vedej, kde to dotá, okej. A teďka je to buď prostě remíze nebo vinno. Jo, takhle, že to buď to dotlačej. Ne, my to dotlačíme. Yes. A nebo ne, prostě. Jo. No, máš point a máš payload. A nám stačí zabrat ten point, že jo? Jo, ten první nám stačí, jasně. Třetinu. A máme na to 2:40. A oni neměli čas letiš, jo? A oni neměli čas, přesně tak. Takže nemůžeme prohrát tohle. Yes. No jako to neumor právě. Prostě nemůžeme prohrát, ale jsme to taky říkal jednou. Neexistuje realita, ve který bychom to prohráli. To už si ale jednou zakřikl, to je pravda do pytle, Petře. Jo, tady mám zasprejet, jo. Jo, máte pravdu, oni by měli dostat nějaký se ten na útok. A zjistíme potom.
Ne, neměli by, byli v overtime. Jak neměli, yes. Máme jenom třetí, no. Nahoře jsou, jo? Zase. Nevím, on by měl overtime, tak to je... ...půl a půl zase, ale jak měli to tak... Pokud se nevíste, že? A rip nahoře, jo? Jo. Jak se tam můžeme portrit? Echo. To je skočím do tamhle tý Emaní. Reaper tady mezi náma. Asi dead? Oh. Nevadí. Máme pick za pick. Ana. Máme to blíž, jo, máme to blíž takže. Jo. Ten Reaper. Reaper tě kam zmizel. A ještě ho portou sa. Dej jeden? Jo, já pojď to. Běžte útok, běžte ten. Pojď. Rovnou. Reinhardt, jde? Já jsem tam za chvíli. Pojďte se hodit prav. Dej další. Reaper mě, já spím. Stačí nám, nejde poličko. Máme to, ano. GG. Dobrá práce. Já mám rank up. Krávo. Gege. Krásný. Bude na čase. No, what the fuck? Můžu dostat play of the game a prehrát hru. Damn. Ne, jsem to už Thanos. Jo, to bylo tohle, Thanos, jo. No oni zaprosto nikdy dá tam za rohem, ne. Hrál si takhle dobře jedničku? Ne, kámo, nehrál, protože já jsem v té době nevěděl, co to jsou FPS hry, pořádně. Mě to vůbec, mě to ani neposunulo v ranku. Asi to dala 5, zase Ghost 5. Extrémní. Mě to dala nějaké placementy. Hra si prostě řekla, hele, huňáči, sorry, jako. Ne, asi, prosím, víš, jak do Godu se nedostaneš. No. Tak to už, je ty už máš jako odehraný ty hry, jo, nějaký. Já potřebuji ještě 5, no. Já jsem hrál včera asi 30 her. No. Já jsem byl bronz 2 na začátku. A ty prostě musíš vyhrát ty hry, že jo, no, prostě. Ano. Musíš vyhrát 10, musíš vyhrát 10 nebo prohrát 20. Jako teda dostat to, ale dosáhnout. Vyhrát 7 nebo prohrát 20 nebo dát ten mizu. Já jsem byl bronz 2, potom se skipnul asi do Silver 4, pak do Silver 1, pak do Gold 5 a teďka stále Gold 5. Toho tam káraješ jak bůh, to byla by ta četa se trolí, ty byly mě strachy dneska. Jedem, další. Ale já jdu jenom chcát, já se chcem podívat na ty staty teďko. Já se odskočím. Ok. No, jestli vám vyhovuje vám ten setup všem? Mhm. Jo, jako... Jo, já jsem spoko. Já myslím, že tady nechci řešit prostě, jakože já jsem prostě špatný DPSo. Takže to jakoby problém řešený. Jo, pořádku, hele, nějak se to zvládne prostě. No. Zvládneme to nějak rád kolem sebe. Tak mi to připadá v pohodě. Souhlasím, no. Není to úplně, jak jsem to plánovala, ale jako nějak to vyšlo. A tak jako teď to je přesně, jak jsem ti říkal, to se vždycky jako nějak vyvrbí na místě, že jo? No však samozřejmě, a tak v pohodě, jo. Já si konečně můžu třeba zahrát DPS. 22 final blows minulý zápas, to je docela dost, ne? To je raketa, no, to je raketa. Mně prostě přijde, že fakt v tomhle ta hra je úplně perfektní, no, jako já nevím, mně prostě přijde, že tady se to prostě dost možná Blizzardi ty vole zbytečně zabíjejí sami, jakoby tu hru. Že oni by teďko se měli fakt fokusovat na launch a na opravu toho Overwatche jako takovýho. Protože podle mě tohle je jediná hra, která ještě je schopná nahnat jakoby nový lidi. Yes. Na Blizzard hry. Že WoWko je nažené, Hearthstone ten prostě je v prdeli, StarCraft ten je ještě víc v prdeli a tak dále. Ale ta Overwatch prostě jak je to FPS hra, tak to je jak Valorant. Že teďko najednou prostě vidíš, jak jakoby lidi hrajou CSko, ale teďko najednou víc lidí hraje Valorant než CSko už, jo. A teďko do toho máš Overwatch. To by se strašně zajímavý toho vidět. No pojďte, s tím bych byl opatrnej, jakoby s tím Valorantem a CSkem. No i to jsou fakt reální čísla, Davso. Ale jo? Já se bavím po celém světě. Ono okay. Zase jakoby... Já jdu chcát, nejsem tady. Jo, abychom byli zase jakoby ne, úplně objektivní, jakoby víc lidí, Valorant tahá Asie strašně. No a hlavně i holky je fakt, že to hrajou, no. To CSko prostě tolik rád, A ty to je v pořádku, protože tak jako sorry, tak jako ženy taky hrajou hry, že jo? No teď jo, no. Já to jako myslím v dobrém. Vždycky tak to má být, jako no, já to taky jsem to ještě chcát. Jsem ano, Overwatch zabíl teďko rok a půl minimálně žádný update mapy hry a tak dále, přesně tak. Tato hra bych řekl, že je perfektní, ale prostě potřebuješ dobrý vývoj. Potřebuješ co třeba měsíce novou mapu, co půl roku nový hrdina prostě, do toho nějaká kompetitivní scéna. Do toho třeba nějaká podpora streamerů, nějaký ty vole dropy prostě pro lidi. Jakoby prostě kompletně všechno, kde se jakoby dá něco dělat, jo. Ty prostě pokud nemáš skupinu lidí, dejte se rady všichni. Pokud nemáš skupinu lidí, která ti prostě jakoby dělá ten obsah okolo té hry, tak ty hry jsou špatný.
Jo, je to tak. Když bude Overwatch 2 dobrá, tak bude o to víc porna. Jo, takže prostě jakoby za mě to je docela jakoby dobrý deal. Prej, oni teďka nějak jako znemožnili ty nějaký 3D charaktery teďka, takže jako nebude právě tolik toho porna. Já jsem jako taky viděl prostě brečet nějakou OnlyFans modelku prostě, ty vole, že jich zakázali cosplayovat, to je nějaký charakter prostě, ty věc, jako what the fuck. Jak to? To prostě, nevím, jako nějaká OnlyFans modelka prostě byla moc velká, tak jim prostě zakázali cosplayovat nějaký charakter. Lol. Prej, to je hra pro děti a tak, říkám, ok, dobře, no tak. Asi dal. Karin, děkuju za ty dvojku. Děkuju vám všem. Máte to ready nebo nemáte? Reggie tu není, Reggie šel Reggie do toho odpočit. Prostě šel na záchod a potom do fitka, za chvilku přijde, no. Aha, okej. Okay. Jo, pohoda. On vždycky musí jako vzít oklikou, no. Už tam něco mumlá, jo. Ale jakoby krásně to ne. Jsem tu. Let's go. Huge. Ale jako prosím tě, hoď mi to na ten Discord, to a to info, děkuju. Tak můžeš, čekaj. Děkuju, Štvartu se děkuju. To je frér. Oh. To je frér. Můžeme se probudit budíček, čete, jako všechny čety. To všechno vlastně streamuje dneska, Eliška a Huňáč. Hm? Jo. Ano, správně. Pořádku. Je to tak, bez napovědy. Huňáč to ještě nevzdal. Takže prostě takhle. Prosím tě, Huňáči, jediný co lidi zajímá na tvém kontentu, tak je vždycky nějaký video, kde vytáhneš nějaký hrozný drama, uděláš ho první, takže na to máš 100k prostě. Správně. Jako, je dobrý to pojmenovat jakoby realitou prostě v tomhletom. To je jak to video, to je jako tvoje video Squid Game prostě, jo, to je stejný. Správně. Video Squid Game? Těm streamům ještě věřím, víš co. Reggie? No. Prostě pušovat dál. Kolik teda ráno mě nabereš? Já nevím, se potkáme v času. Ještě, no jo, ok, já tady musím nabrat ještě nějaký ty tašky. Já pak musím ještě za kámoškou do toho. No, to jedno. A potom pojedem k tomu Barbrovi. Ne, najprv půjdem Barbrovi, pak půjdem na koláč, na dort a pak půjdem k kámoši a pak tam. Počkej, ale ve 12, tak 10 chci být nejpozději z toho. No, tak to je ještě stejné. Kde, už se těším, až bez koláče nejdu. Bez koláče. Dá se doblovat, to já jsem rozhodně bez Huňáče, já úplně to bylo. Bez tebe taky ne, že? Ale musí mít koláč sebou. Já jsem říkal, jsem mu skin, ty vole. Já jsem mu třeba tady Junbuga. Já jsem si vzal černýho soudžera a zražu to střílí jako vy. Zapněte sásky moc. Jdeme na to. It's time to do this. Moc? Jo. Tak. Mám říct Mojdenu, ale nechá to Lucia. Ten Lucia mě vyhovoval, když to bylo jak náš. Máme rád furt soldera? Jo, hraje soldera. Jo, klidně. Co to je za mapu? Myslím, že jsme teď našli jako ideální komp, takzvaně. Jo. Jak pro bez ruky, tak i pro ruky. No tak máš, jakoby, máš jednoho hard healera, ty jsi hybrid, a pak to máš hard carry a semi carry, no. Jako je to perfektní, jo. Ale jako na dvě krvička, jo, ne na dvě, ale. Jo, no, true. Je tuhle mapu znám taky. Ale jako ne, Morata to nebude fungovat úplně. Tak tohle nemůžeš znát, podle mě. Ne, to je za krásnou mapu, tohle to ty byla. To je zase robot. Ale vypadá docela podobně. To je nejdál na světě. Proč jdeme tak daleko, sakra? Tak vy byste mohli jít zkratkou. My jsme mohli tady tu, ale my jsme mohli tudy. Jo. Tak my si to vezmeme do tudy, když se stejí, jo. Já jdu po tý Mercy rovnou, jo. No, tak po Mercy ne. Tady je docela velký prostor, koukám. Budeme jako tlačíš solidně. Ale já se tam nedostanu. Backu, jo. Mercy pokus, Mercy má málo. Má jednou Mercy. Down. Já jsem dole. Dead KG. Kill huge. Toho ten vzal, vzadu. Jo, pojď je toho tanka. To je Doomfist nebo ne? Doomfist, jo. Dead. Pojďme toho Hanza. Hanza dead. Tak Aru. Ana dead. Dostal jsem šípečku. Jo, když střílíš Doomfista do bloku, tak mu nabíjíš punch. Aha. Takže to nemáš vůbec cíle prostě, aha. Ok, děkujem. Já střílím všude všichni. Aha, tak se neportnu. No, oni tam jsou, já se tam občas píknu, víš, jestli tam jsou nebo nejsou. Já píknu, jestli tam jsou nebo nejsou, hned se vracím, jo, to dělám. Mercy.
Všetci zleva, všetci to zleva. Jo, jsou tady, no. Já tady vidím, no. Já se stahuju. Dokud tlačím, já se pojď. Buďte u sebe, jako nepotřebujeme, nepotřebujeme to. Agresivně. Pozor. Jo, pohodě, pohodě. Pojďte tlačit rychle. A ty toho healerku, healerka skočila. Au. Jde, jde. Počuju, tady guys, jo, s rukou. Jde. Já jsem málem zabil, to je Genji nebo Hanzo? Genji. Jo. Boba. Já ho jdu zabít. Boba, jo jo. Jdu tě bonsit. Bráchové, tak to je skvělý, no. Ten Genji? Actually? Bonsil jsem tě, Claude, bonsil jsem tě. Tlačíme. Já potřebuji doběhnout, dej mi chvíli. Jasný, pojďka, tady bůžnou, tlačí rychleji. Tady jsou, jo? Jsou tam. Teďka má tam pár úplně skvělá. Zdaná má nějaká Moira nebo co tam je. Jsem u vás, jo? Já mám BG, tak jo? Pokud healerou, pokud healerou. Co tady děláte, merci bože? Merci, jde? Merci, to je normálně, ty vole. Ona je fakt tragická. Musím ti dávat tvoje, ty vole. Pohodě. Typka se řekla, I'm not gonna be merci, ty vole, a přiletěla. I'm not gonna be merci. Dostal jsem čočku jak blázen. I'm not gonna be any kind of support. Nada, já tam vyhodím. Ne, fakt to jsem. Prostě to je pain tohle. Jau, dostala jsem tečku. Bro, nevadí, tak to nevadí, nevadí. Mamučko ready, bro. A tady jsme solo, jakoby. Jo. My jsme tě nechali prům, to se ukáže teraz. Kamer, já jsem tak nadšený, že všichni univerzálně nesnášejí tu Duntista prostě, jo. To je strašlivý, to je strašlivý, ty vole, to je fakt odpad. Valorant při vydání nebo Overwatch při vydání? Hele, Overwatch jednička při vydání byla za mě nejlepší hra toho roku. Pojď. A nebylo to podle mě ani trochu close, jo. Aha. Já jsem zase impostor. Back. Jako nejvíc se těšil asi na Overwatch, no. Tak jsem dostal bídec, no. Si pamatuju, že jsem hrál soudina první. Hele, tlaže nás zpátky, jo, pojď. Okay. Trochu mě sfokusovali. Oh shit, no tak tam dopustil ulti, jo? Má play of the game. Jo no, jeden, dva, jo. Pičo, ale jsem jich trošku jako... Ach jo, dobrý, takže regru, prosím, jo. Tady jo. To je 4 zatím, počkáme ještě na běži, jo. Tak můžem? Zára. Jak to můžeme pušnout do konce až, nebo jak to je? No ne, nejdál. To nejdál prostě, jo. Neru zprava. Teďka docela dobře naběhla. Merci. Nevadí, no. Drak. Dead. Dead, další. Nice. Hezký clear. Malem jsem naběhla do draka, jo, super. Nádherný clear. Nice. A k tému boostem. Dáda, ještě tam je někdo, ale to je jedno, jdem. Ať si sprinti rychlejc. Ten escort je dobrý, ty vole. To je skáče. V Praze jsou lepší escorty, ale Claude. Ne, dobu jsem trošku zase. To ano, v Praze jsou lepší. Máte vzady chvíčko, jo? Jsou drahý, ty vole, hrozně. Ani ne. Vzadech máte kríčko, jo? Bacha. Nebo kríčko, tyjo, Cassidyho, ty kurně. Mám tu Mercy? Hanzo? Ty pičo, co mi dal? Mi dal hlavu. Dál, no. Tak byl vedle tebe, vole, že jo? Diving in. Ale že mi trafil hlavu. Tady jde padla na tom pointu. Běžím. A ta tam Moira normálně fakt úplně pije krev, ty vole, jo. To je prostě průser. Mekry nemá už stun, takže pohoda. Aha, tak to je úplně, to je úplně unplayable, ne? Ne, není, on má takovej jako frag granát, no. No tak čemu tě je mekkrý, vole? Dostal tu Zara, dva, já ty chci Zara, bacha. Jo, vidím. Já nejsem u vás, jo, musíte počkat. Aha, výborně. Chyba rychle pojem, lidi, co mají frontu, lupněte azijský server. Tak budete mít frontu. Jsem u vás. Já mezi. Hanzo za náma? Do pytle. Hanzo, jo. Já to nejdu. Mám Hanza? Oni mě fakt nemají rádi, oni po mně jdou, když utíkám. Kde je ten robot, sakra? Já to jsem sám, ale u toho, chalani. No, já ho nevidím. No taky, no všichni prostě, ne? Je takhle, tady jsem hladil 4 lidi. To bakáma zase účko ode mě do prdele.
Teďko je 2000 lidí fronta. Tak to jsme kámo logovali včas, jo, ještě. Ty for games, no to je jasný. Teď kámo test, kurvený normálně. Já asi switchnu, no, já jsem celkem useless momentálně. Z nějakýho ale já, vzoru. Hele, já se tu zjím hoga. Ten Doomfist má hrozně fokusuje. Ale vždycky to, Petře, dej hook, left click a jakoby melee attacks. Jo, hook, že to stihneš prostě. Yes. OK. Ale ne opačně, jo, jenom jako... Vem? No dáš hook, left click, přetáhneš a melee, no jasně, akorát se musí trefit, no. Yes, přesně tak. Ne, kurně. Pomoc. Já jsem moc daleko tohleto už, ty jo. Mám učko ready, můžem? My jsme asi splitli hrozně všetci. No, to jsi taky taky splitli, ty víš. Nechoď tam. Já jsem impostor, já čekám. U mě jsou tak 4. Já jsem tady nachytal ty vole Doomfista skurvený. Musíme počkat na tanka, na checklova. Já jsem dead, ale já budu tebe k vám dokázat jako hodinu, jo, takže... Tak mě. Ahoj Čede, ahoj Ondřej. Dneska můj chat spinká, kouká se na gameplay. Pořád. Musíš u toho dělat reakci na to. To prdele. Ty tak ten hop nevydrží skoro nic, tak přijde tyhle s tím damagem. Hej, jenom bych chtěl říct, že to jsme prohráli. Chodíme hrozně po jednom, no. No čekám tu, pojďte. No musíme jít. Jdeme. Go, já běžím. No dobrý, no tak jsem to poslal. Boku. Reaper za váma. Do prdele ty vole. To je damage. Ten Hanzo je docela jako to, no. No to je hodně slabý slovo, no. Na pak chce Hanzo, ty jo. Na point. Jo, dobrý. Máme, jo. Máme minutu, tak... Zkusíme. Myslím, máme... Ne, nemáme furt lepší to čas. Tohle je fakt strašně divnej jakoby formát hry, ty vole. Reaper za náma. Je tady Reaper za mnou, no. Já jsem zmáčkal Ečko? Ach jo. Tohle eskortuje, No teďka jste někde smutně umřeli. Ježiš kámo. Stačí být u toho, sklid stačí být u toho robota, no? Že tam budeme. Pojďme po jednom. To jste fakt Reaper hráči, teda to je... Reaper low, pojď ho. Mám ho. Oh, dobrý, super. No kde je ten robot, sakra? Mám robota. Teda nemám, ale jsem u něj. Mám mercy? To prdala. A co dobrý drak, no. Tři vteřiny. Jsem tady u robota, dobrý. Držte toho robota. Pojďte sem všichni. Kde jste sakra? Reaper záda. Já jsem dole. Kámo. Zapytla. To nevydržím, no. A to je škoda. Se kurva stalo ty vole v té hře? Hele, já jsem tu symetru nemohla vůbec to, no. Vůbec jsem si ji nemohla vyhrát. A ty jsme měli pořád asi něco tam, ty vole. Nechápu za to. Já jsem si říkala, aby mě pokusovali s tou symetru a se nemohla hrát. Prostě no. Ty pičo. That bullshit. Jenom. Na lidu stál smrt. Já jako teda hlavně jakoby vůbec nechápu, co se stalo prostě. Ono, tohle to je takový ten standardní jakoby momentální komp si myslím, jo? Že to je takový to prostě... Ale my jsme první polovinu jakoby totálně vyhrávali, prostě, že kde se jakoby, kde se stala ta zgina? Oni switchnuli, ne? Oni neměli myslím. Toho Reapera, oni switchnuli, to potom jo. My jsme potom hlavně ale strašně chodili po jednom. Yes. Okay. Kdyby jsme byli grupnutí jak na začátku, klasicky, tak jsme to dali. Já se nechal prostě vyjebat, no. Okej. Okay. No co stává, to úplně normální, že jo.
Huňačovi ta výhra stupla do hlavy klasicky. Tak to aha, no jistě. Takže může za to Huňač. Klasicky za to může Huňač. Flame Huňač, všetci. Teďka máme ta hrát Winston, Sombra, Genjizen, ano. No, Genjiho bych zkusil. Watch point, let's go! Genjiho ne. Tohle je... To je moje nejoblíbenější mapa, tyjo. Jo, ta Jaggerky to mě taky zajímá, ty vole. Ne, můžeš to zkusit, viď? Máme defend, ale zase co? No. Defend máme, no. A vzít Anu? No, mám si nechat na Musiovi. Jak chceš. Jak chceš, asi to podle tebe. Jako tady úplně nespěcháme, takže... O, ale někdo to leftnul. Smula. Ach jo. Já si mapu bych dal prostě. A to ruší jo, za sekundu. No, tuhle mapu bych dal zrovna, dala teda to ruší peče. Dala, jo, přesně. Ježiš, to je strach. Nesnaším skloňování. Čau, fíku. Testosteron nocí prostě rozhodně. Yes, přesně tak. Víc jak ty určitě. Jak já. Větší koule než všichni dohromady. Čete, jaká je ta Jack? Je to nejhorší tank ve hře? Z bety do liveu dostala tolik nerfů, že nedobudu to hrát? Jo. Takže třeba úplně k ničemu prostě, okej. Okay. Tak Doomfista si vem. Já jsem Doomfista nikdy nehrál, asi mi to úplně nechce, ta upřímně. A Opičák je dobrý nebo ne? Opičák je dobrý, jo. Taky. Tak Opičák ti bude sedět, kolo. No ale Opičák se hraje proti jakoby jiným hard tankům. Jo, zase jako nic jiného nedělá, chápeš? Sanctuary, jo, Symmetra mapa, určitě. A... Let's go. Tady jedna mapa je výborná na video, by the way, Reči. Ještě jednou? Busan. Jedna tady z mapy výborná na video, já ti pak řeknu asi. Myslím, že to je Busan City. Orisa je úplně reborknutá, jo, okej, tak to takhle jo, Orisa je taky dobrá, to bys mohl kusit, no. Já jsem rád na kompu po měsíci, takže... Já, pohodě. Já brzo budu posvědčat po měsíci. No vidíš, že ta vše budeš bouchat jak já za chvíli, ty vole. To jo, no, ty budu malej. Ale Reggie, dneska jsem dal 70 kilo. Ty vole, gratunka. No, už jenom 5. To jsem měl ještě, to jsem měl v lednu, 70. Jako na bench, nebo? Ne, jako ne, váha. Je, na snídaní, na snídaní. Takže výchozí váha a pak se uvidí, co to je za krásnou mapu, tohle to bude. Já musím je začít něco dělat, ale nemůžu být prostě menší. Musíš začít sypat. To jsem dneska Miky, že se sypu, ty vole. Se jako třeba zbláznil, ty vole. Jo, jasně, to je control body. Control point, já nevím. Měl si mu říct zatím, ne? Mám toho Hansa? No mrzí, to má málo. Já snažím se. Mami? Já jsem mrtvý, ale mě tam spali a jen krtí. A ta Anna? Taky mám. Za váma, jo, za váma jen krtí. Ne, další? Nemáte healy, jo, bacha. Jop, nemáte. Jo, tohleto je Busan v Jižní Koreji a to je Hometown Divi. Aha, tak to je krásný. Tam prostě, když tím jeden healer, tak prostě už je to... Ty čo je, jo? Máš plus 10% damage. Ne, já jsem Michal, nula na zajtu, pěkně. Reggie, nekřič. Moje smrtí. Tak, moje mapa. Jsem dostal one tap, on tu Hanzo. Koukám, no. On ten Hanzo docela jako bacha, nepíkujte moc. On docela ví, jakože. Ne, já si myslím, že mám to úplně random, jakoby. Úplně. No jo, to je klasický Hanzo právě. Jel někde? Ne. No já ho půjdu zabít toho Hanzo. Mere se dole. Pryč, chvíle. Junker kvíl za tebou, Dobrá, pracuje, dobrá, pracuje. Nice, ne, stahuju se. Takže pokud to zánze rozbiju, pokud to je účko, no. Vlastně pokud to je účko, všichni stáhneme, prosím, jo. Všichni. Bežím. Takže můžeme být hrát za tady damage pointem, jakoby. Ať nás nevidí ten Hanzo. Tam musí jít nějaký jiný úhon, než se zapadnu na pravdu, to tak pěkně, až zase. Bacha, běžej na nás, jo, stahuju se. Co musím Mercinu? Nice, Anna dead. Mercy dead. Mercy není dead, ale vole... No co dead? Nádhera. Já tam vždycky... Nice, nádhera. Hezky, pěkně. Turecky potahali. Dobrý, já si tady sednu. Jak budem spawn killovat? Prosím tě, pak se vrátím spát. Že se nemůžu sednout? Ne. Jak se nespamujete? Musíš zastrašit. Jak
jsi to udělal? Céčko. Čičo, pomoc! Au, ne! Flexin, moc flexin. Chuňáči. Vzduchu má jedna. Viděl jsem? Eko, jo. Kde je? Na levo, Hanzo. Back, ty pičo, Hanzo má jedno, nebo. Yes, vacha, já jsem dolítal. Jako jsem zabil? Já mám být, takže... No já se stavuju. Ty pičo, jedno, to jsem to piš pátky, jo, máme, stačí nám jeden ten, jeden take. Yes. To se chtěl jít hlavně přehýt. Takže já jsem se circuits, jo. Takže jsem se. Ona se přemění do divy a má rychleji ult čarač, jo? Tak. Kde je Mekken? Má nula. Jsme tady dělal Mekken, ty. Mekken taky hrál vlastně, ale... Yes. Hodně no. Overwatch? Ten tu jak jediný streamer mi přijde. Dokonce taky nevím, ty vole. Zase one tap, what the fuck? No, jsem tady u vás, jo, takže čekáme na všechny pořád. Hanzo, Jdeme jen, pojďte zleva. Persona dáma, jo. Já mu, ready. Pojďme? Pojďme. Ale skáč tam, jo, já skáču. Mám to tři u sebe, jo, prosím. Mám to echo? Mercedes? Ano, a na velkým, jo. OK. Easy clap. Mami. GG. Ještě. To bylo kámo nějak strašně moc dobrý tohle. Kámo nějak. Easy. Musíte psát do meč. Symetra je dobrá na těle těch mapách. Já jsem tam schválně toxic. Dead dvojtečka. Toxic. Jsou toxic. This is such a misuse. Tak tohle jsem nečekal. A ještě něco po polovině hry, jakoby jo. Tak jsem grás. Ne asi. Jakoby jo, jakoby souhlasím. Something has to change. Moc vrahá, když to bude yes. Hru. Ale Mekken nestreamuje, protože nemá důvod streamovat, takhle jednoduchý to je. Dělá krypto a trading, no. Přesně tak. Je, to je úplně můj, no. To jsem nenapsal. To zápu, Lost versus Boom. Co? Ach jo, ty vole. Tady je nějaký Já neviděla, že bereš ty estrogeny, ty reči. To mi to bere, řekl. To beru, no a na nějaký zrovna. Aleško, držte píču. Fokus. Reaper high ground, levá, jo? Levá. High ground. Jo. Ty vole, au. Vezmetek. Na Reaper, no. Na Reaper nebezpečně. Potřebuji heal. Kde máme healery? Najdi si heal. Najdi si heal. Já jsem skočil z mapy, kurva. Regroup. On mi dal zase dát, on to nám děl. Radši umřu na to. Pojď, já už jsem u tebe dal sáč. Mě překvapil ten Reaper, no, sorry. To fakt prodal, ty vole. Tak to dav so. Dívej, nezáživnej tank, to bych tak kamo nesek. Mí to baví velmi. Počkej, jsme tady rozdělení. Aha, jako tam, on káčka. Ne, já bych nechodila proti Reaperovi na ten, na tunel. Takže chcete jít zleva? Určitě, z vrchu spíš. Tak jdem. Regi, ale počkej, ty jsi tam solo teďka. Nejsem. Jo, to jsem byl já. Já myslím, že jdete. Jo, dostal jsem. Dobrý, zpátky. Znova, přesně tak. Nebete. Jsme tady všichni. U nás. Nejsme. Tam ty. Běžím. Dozadu. No, nemáme jak. Nestíhám. Za náma. Jo, vidím ho. Hanzo. Bude ultit? Možná? Ne. Pachačiky? To je smrt. Ryb. A! What? Ne, on to má, že kámo hází na random. Přesky, tak ho dal na random dvě hlavy. Já tam učkám, pak asi svapnu.
Hele, tak pojď, vrchem pojďte, jo? Co je voda, ser na to, musíme jít vrchem a počkejte na zbytek. Možná se tlačí tyhle u spavnu, what the fuck? Pojďte nahoru. Čeky, pojď se mnou, jo? No já to sem. Já ti řeknu co, pojď sem, já ti řeknu co udělat. Jo, pojď nahoru, úplně tady do prdele, jo? Pojď tady do prdele. Čas na tohle. Musíme jít. Tak pojď. Jede, Dripper mrtvý. No, tak jdeme in. Hoď učko, teď. Jo. Tak jo. Pojď. Ty vole. Tak vína. Ten Hanzo je teda fakt toto, no. Dead, healer. Tak konečně. Konečně nevím, co dělá, ty vole. Nadržíme. Já ho běžím, pušnou. Já jsem ho zdržela, to je všechno, co jsem mohla. Nice, pěkně. Držíme. Já jsem ho dělal nahoru. Mám učko, nahoru, no. taky tady. Ticho. Tady takhle. Okay. Já jdu za váma. Nemáš učko, čeky, jo? Všetci jdou zprava, všetci zprava. Ty králo, to je damage. Do piče, jsem se zarazil vozeť prostě. Kurňa, ach jo. Já jsem byla mrtvá, no. Použít ten, použít tu refu, pojď. Jdeme na side. Pojďte na side. Na hýlo není, jenom ty. No já tam možná zkusím dojít s tím hogem. Ne. Další mapa ještě. Ne jo. Další mapa ještě, máme možnost. Tady decider? Jo. A tady je to videomaker mapa. Tak se ukáž, protože tomu Honzovi to. Bože, jak já mám tyhle. Disco koule, výborně. Karaoke. Můžeš tady zpívat karaoke, přesně tak. Ale já si zkusím nekozit toho hoga. Trochu je ty vole, překvapíme. To jak to funguje? V dotě. Ty je dotačem. Kde je dotačem? Halo. Jako myslím. No tvoj? F. No to je patch, jo. Dajem spolu. Let's go. Spolu jsme se nejší. Zpomal. Samové pruty. Zpomal, Reggie. No, to je moc daleko na mě, tyhle. Na mainu je ten Hanzo, jo? Jsou splitli, to je dobrý. No, ty vole. Dej Hanzo jde? Pěkně. Tam bude. Jsme se tradili. Někdo mi určitě určitě? Point. Jsou tam jenom dvě. Mám to mercy? Já jsem tak nezavil. To prda mi ještě náboje. My point, jo. Jsem tam skočit nebo ne? Do prdela. Já nemám to nebudu. Dobrý, jen jsem mlátil Reinhardem. Ještě jednou. Ty jsi mlátil jenom Reinhardem, prostě Reinharda mlať tam. Oni mají prostě všechno takhle celá na kous, takže... To je pravda, no. Mlátič. Krom toho Hanza, a ten ti tolik jako neublíží. Zemám si zrejna prostě. Jo. Zkus to. Vždycky tam proběhneme na point a budeme mlátit point. Všichni prostě naběhneme na point. Proč vidíme Reina na bítce? Jo, dobrý, já mám jiný skin, sorry. Můžem? Běžím. Můžeme jít tady jako bokem, nevím jak to se funguje, ale... Dostal jsem ikočku. Tak zase nemůžeme jít. Tak jsem tu, no ale... No, vyčkej. Já zkusím všechno, co chci. Back. Nemám štít. Jsem to prostě proběhnout. Můžeme jíst. Jo. To mám za. Děkuji, ale musím možná chargeovat, no. Musím být takový podivný. Kačem tam, pojďte. Tu jsem zase sám, ale ty vole. Hezky. Jeden dole. Na point. Mercy je sama. Já teď zkusím zabít toho Hanza. Tak co kámo, co tady budeš dělat teďko se mnou, ty vole? Ten point. No moc ho tam teda nefajtíš, no. No já jsem se snažil, no. No. Protože prostě, já jsem byl ve statusu, že když jsou nám všichni, tak mě zabije, že jo prostě. No. Dobrý, v pohodě. Dejte mi 5 vteřin, musíš to, no, musíš hlavně držet pro tým ten point. Jsem tu. Reggie, stáni se. Já jsem v klidu.
A jeba džukujem. Musíme jít, musíme jít. Tak go. Být Adama. No. Jdem spolu. Můžete běžte, jo? Hanzo má hlavu? Napoj. Já hodím levou, jo? Budu to hodit levou. Já se vám postavím asi tady. Víte, co tě možná zůstalo u sebe. Možná bych lidi zůstal na tom pobytu, upřímně. Já úplně nemůžu, ale můžu být někde poblíž. Pacha. To zabiju Honzo. Yes. Dead healer. Nice, pěkně. Píčo, jsem tam skočil do všech, ty vole. Ale já stojím na pointu, radši. Jsem nejdu vás. Jo, seš dead, jo. Já jsem to tradeol, já jsem tam hej. Já mám sprint, jo. Tam napoj. Pojď tě. Ten Hanzo tady nad náma. Jo, vidím ho. Jo, do piče, no, teď jsem mě našel. Je za váma. Já po něm jdu. Dead, Hanzo? Já jsem jako nabral. Já jsem bije healer. Tanka. Jo. Já vám je ukážu. Co tady do prdele dělá ten tank? Hanzo. Jo! Hanzo je zase resnutý, jo? Ne! Pojď ještě ty uhlej! Junk down? Dobrý. Tak vína. Snažím se. Dole. Jo. Hanzo jde? Down. Jo. Nice. Tak po mé, 10%. Kam se to vyhrává, to bude na moje... To bude kamo nejvíc easy, prosím všichni easy spam, až to vyhrajeme, jo. Tohle. Jsi ho down, nice, pěkně. Si děláš prdel. Ten Hanzo, za váma. Nice. Nice. Aha, jistý vole. To byla ukážková hra Prestry. Ty vole. Ta moje scope akuraci, ble. Ach jo, jo. Ach jo. Mohlo být lepší. Final blows, kolik? Mám 38, ale to je málo. Final blows, ale. Taky málo, asi jeden. Ne, tady byste chtělo dobře svatnout. Ten Rain to prostě potahal, protože ten štít, ten charge prostě byl strašně dobrý. Ty vole, hezky, hezky. Já jsem tady jako vytáhla videouku, protože vím, že tady to je prostě otevřený a ona hlídá podstatě celou tu část, no. No jasně. I když jsem s ní taková lama jako já, tak to prostě s ním vyhlídáš. Já jsem to ultimátku fakt netrefil ani jednoho hráče, co děláš prdel, ty vole. To bylo hrozně malý damage mi přijde, že s ní jako nenafarmíš damage moc. Ne. On to je v podstatě o tom vždycky jako dobře swapnout, jako když máš dobrý teamcom, tak tam prostě, tak to udělá strašně moc. Myslím, že to je taky jako zajímavý chaos, to, že ty prostě countruješ countrem a takhle to prostě jedeš dál, no. Reálně ano, jo. Je to krásný, ty vole, ještě 4 viny, no to mě zajímá, jestli to ještě dneska ale stihne. Ty vole, ten Hanzo mi pil krev, jako ten byl dobrý, jo. Ty krása. Mi to dalo za ikonku, jak si ho změním? Normálně na profilu. Carry profile. A myslím, že to je... Viděl jste radši, co koupil Hoky za obraz? Jo, GigaChat. Defend, jo. Podle jak já mám ty vole... No, tady to chce nějaký takový tón. Krásný skrý pro to Reinhardta, ty jo. No a ten Blackheart je nejlepší, ty vole. A dostanu tu Lucioby. Vypadá, že taková se hodí kdykoliv. Yes, to je dobrý. Junkertown, já jsem musel říkat, co to je za mapu. To znám. Together then strike them down. To je pak něco, no. Bude pak něco jako recenze. No ale dáme to člověče přijde, že to je prostě úplně v pohodě, pořád se dobrý jako Overwatch. Ale to, že to je free to play, tak to hru teda totálně probudilo, podle mě. Kde tady v chatu v Q, schválně? Jak budu zase hodně, že jo? Jumpsuit put fair against my hammer. Půlka chatu je v Q, no, tak to je potom jasný, ty vole, že? Já jsem locknutý už 2 dny. Aha. Tak to pak chápu ty Qs, ty vole. Chápu. 2 dny. Kdo to čeká na spavnu, Reggie?
Jo, jo. Utíkej, utíkej. Já jsem vymýšlel taktiku, víš? Jasně, jasně. Pořádku. Bacha no. Jo. Bacha, bacha, bacha. Další Hanzomi. Já zkusím to. Nikdo se netrefil. Nevadí. Já tam někoho tam snad... Ta Jungle Queen je vážně stračka, ty vole. Dobrá práce, dobrá práce. Taháte mě, děkuju, děkuju. Tak máme Genjiho. Hej, Danzo. Co robíte Genji? Ten je úplně tady to, co mají, tak bych se nebál vzít o full fit, potom. Yes. Pojď sem, ty píčo! Ježišmr! Prostě já jim nezabiju, ty vole. Tak tohle hláčku jsem nějaký kluci. Ach jo. Ach jo. Ježiš, kámo, to je tak sklbizer, kde ten Hanzo, ty vole. Prostě, GG, skvělý, ty vole. Vem opici. Tak nic. Vem opici, jo. Já hodím Redshaker? Redshaker a pak vemu. A pak vemu to, a pak vemu opici. To se z toho nebál, Petře, jako by. Tak jako, to mu tady stáč, jo. Pořádku prostě, no. Balls. Jsme balls deep, tyjo, let's go. Už se nemůže nic posrát. Já vole, tady vole, udržím vole, tak. Genji, tady. Na pušli dva. Ale se zvolil tady dobře, switchuju. Fuck it, cože to tam mají? Opici. Jo, ještě ne, ještě nemají. Opici, symetra vemu. Jo, symetru vemu, actually. Yes. Tak kde jste, sakra? Já nemůžu má najít payload. Jo, že mám. Ladej payload. To velký P na tý obrazovce. Drží bacha, jo, vlastně přejáníš to. Já tam sakli. Za mnou Genji. Na hukou nějaký smrt. Ty králo, to je menší. Genji, ze zadu Hanzo, ty byla jsem Ripenzi. Nebo na lapy jsem. Můžem. Mám mučko, ready. Ne! No píče, se to nestihla, port, no. Počkej, Petře, jsi tam solo. To je super, no. Teď jsem kámo zasedal účko, dobrý, já beru to Petr nezná definici slova solo. No, proč se já mám ty vole Genji na sobě? Ale už není. Tak moment, s tím Winstonem. Jak funguje Winston? On má štít a... Prostě je smash, jo. Hodíš bublinu a laseruješ ty bublině a hraš kolem bubliny. Držíš levý tlačí prostě. Má to bublina dělá co? Prostě to je štíbrky projektu. Cheat, no. Já, čím se hlavu? My jenom dom s Erou, co mě zabíjají. Chyba ten Genji. Ty vole, ty jsi nějak prdel. WTF? Tam jsem dostal IK, ty vole. Čekám. Já bych si jako normálně vzal tu divu, akorát jak tady prostě testuju, co bychom tak mohli zkusit vymyslet proti ním, protože... To je aspoň dělal dobře tryharděj, ty vole. To je mít. To byl Genji? Aničte všechny! Hajzle! Au? Au? No, jakože au je slabý, ty vole, jo. Jo. Nice. Pěkná práce. Půjďme na ně. No. Pep. Nice, pěkný. My je rozebrali jednoho po druhým. Let's go. Oh, ty krávo. Poskyt hrát na support je slabý Regina a Ekdrova tanka ve zkratce. No tak poskyt de facto to, co dělá normálně tank. No. Tak, já si tady podupnu s dovolením, hop. Lůžko je pořád stejný, bych tepnul, ne? To je taková ta excuse forma. Ano. Jo jo. My bychom měli hrát jedno monke, keričko. Prostě monke. My bychom měli hrát jedno ranged keričko a jedno milý keričko, co myslím. Jsou u loadu, jo? Zaptej. Na málo. Potřebuji heal. Potřebuji heal! Okay, Luso. Ne, tak to nejlu, to je Genji. Tak já jsem pro kde dojdu. Víš to? Ne, já jsem ti healoval, ale prostě... Ty jsi myslel, aby se utočil. Dám. A prostě se rozhodl jít pro heal. Tam je okay. Třeba půl minu, už to jsem mrdu jak blázen.
Jak je ta čáče přijde to DPS, že to nedává, že nedávám damage s tím, co tam dává? Dává, musíš jít do toho jít mlátit. Musíš jakoby skočit, fláknout. Skočit, fláknout a laserovat, jo. No, já nedělám měskucí, no. Je to zase solo na pointu? Ježiš, to bej genji, okej. Tak myslím, že jí byli mrtví, že jo? Tolik to, tolik to se nepovedlo. My jsme neměli žádný damage prostě, no. You can beat me if I keep on trying. Já ten Genji je úplně taky pěkrý, no to je kombo. Takže prostě pademe takový DPS a my jdeme jako stejně, že jo? Na druhou stranu. Mhm. Jo. No. No. Ne, já to beru se symetrou, ty vole, jako to bude asi nejlepší. Oni hrajou Hanzo Genji. Prostě. Myslíš? Jo. Uvidíme. Vezmi něco, co má pořádný koule. Jako máš apku na kalesky tabulky. Kalesky pořádný koule, jo, dobře. Vem, vem Mei nebo Faru. Faru vem, ty vole, no. Jo, má toho Hanza, ale to nevím. Ale Fara je teda hodně skill based, no. Já ti, no jako Fara je dobrá, no. Hele, víš co? Já jsem měl Faru hodně. Let's go. Soldier. Je pořádná žena s pořádným kanonem. Oh yes. Velký kanon. Anna Amari's kid took up with mercenaries like Helix. Takovej ten jako... Jo, je, jo, je, jo, jo. Stůj, stůj. Jde. Pojď, hele. Let's go. Jistě. Ten název. Ustupení, co to je. Že ty vidíte, díky tomu, že jsme vám ukázali ten cykl, tak byste měli poslat Checkloudovi do no. Já myslím, že Checkloud má víc peněz než tam v trezoru, takže nevím. No. Já mám dneska jsem poslal prachy finančáku. Měl bejtík, ty jo. Vůbec nemluv. No. Tak jdeme, jo? Co tady dělají, tak lom. Mají docela koule, no. To nám chybí. Já beru ten bršek, jo? Ten Zen má třeba nula úplný, dobrý už. Mám ho? Teda, počkej, znamená se ho nebo ne? Ne. To to? Jdete, pojďte na point. Prosím. Young down? Jo, já na pointu jsem, akorát. No, to bylo nevím, dám prostě tady Anna to říct. Co ta Ori se sakra dělá, ty vole? Je, uspala a... Máme jí. Už není. Je, cyber. Dobře. Má je skučit. Je, vidou, hele. Nevím. Do pytle, tak nic. Měla jsem moc velký koule, to nešlo. Dobrý, switchuju, oni vzali vidou a kdy ho, jo? To je už jený docela problém. Nemáme už 3 DPS, kole to fuda, co? To má šanci. Nebo si dá tu merci, když tak? Hele, to je jedno, pak jdeme hlavně pomoct payloadem. Ty vole. Merci, pokud merci. Dobrý, máme to. Ty vole. Merci, no. To je mě krý, vlastně stračka, no. Ne, prosím, mi tady. Merci má jedno, merci má jedno. Má půl, jo. To je strašně fokusou, tím. Zmeci, proč je tady solo zase? Ne. Jsi tam solo, no. Jsi živý, podle mě. Tak prostě, okay, tak prostě zpomal. No. A prostě počkej na ostatní, že? Jo, zpomal, to nejde se to podívat. Jsem to. Tak to mi čo najebala. Jo, docela jede, no. Já ji zkusím vzít, já to možná zvládnu, ale... Ty jsem tam pěknul trochu jenom, už mám na solo a hlavu. Čekám na vás, čete. Teda. Mekrý v zádech, jo, bacha. Už jdu, čede. Pojď, čede. Čede. Tak vykolujte vlastně, já tam skočím, no, ale to je... To kde je ta video? Je zádu. To tam ozvozuje. Zazruhu se hlavu, kurva! Ale je to ping up, já mám beat. No, to se nedá prostřelit, kurva. Ne. Na to zase počkej. Škoda. Na Reggio počkej, sorry. Almost. Dobrý. Teď to musím počkat na dva. My nemáme ani DPSka. Ty krávo. Páně do trochu, začal možná? Mě potřebuje zabít to. Ty Black Widowku. Já zapínám účko, jdem tam. Buď to to, anebo na ní prostě naběhnout. Ok, hajnu, no, jenom pozor, nepiku, ten jsem slip. Jo, dro. To je bacha. Tak pojďte, pojďte, už se stáhli. Má visor, jo, bacha vidí. Jo. Three down, three down. Tam se dělám solička, počkej. Si děláš prdel. To jsem dostal hajnu, na solo člověka. Já jsem dal účko, já jsem nedal nic, to si děláš prdel. Jsem měl... Já jsem Reina.
Čekáme na toho Reinharda a potom dávám drop. No, beat, ale no. Tak jsem tu, jo. Můžeme? Tak jo, jdeme, pojďte. Jdeme, jo. Chceš nestřílej mi ani, jo? Hej, jdeme, jsem zpávám. Výborně, já tady někoho mám tady. Asi ne, jo. On nadává důstává. Maj, jsem tu, jo. Já bych se taková o moc lepší, to je jako jestli bych překapat nějaký, jo. To jsou better sniper, no. Jedem. Já jdu zabít toho snipera s kurvenim. Jo, jo, jo. Mám 20. Že máme čas na tohle strany tady. Jsi ale in? Tak dobrý, tak ten speed to bylo in, no. To bylo in, no. Hujáčík in tohle. Cyper dead, pojďte push. Jo, jo. Já jsem taky dead. Jepla jsem za tebe sleep. What the fuck? A jsem, no jsem mrtvý ještě, držím to tam, pojďte, no. Moc! Jako já to tady držím, pojďte ještě. Ale už jsem mrtvý asi. Jo, to zvládnu, Tebe ten napsák mě dílu, eh? Actually huge. Na co koluj. Má lepší M než oni. Good gamer. To mrtvý. Sombra down. Snažím se. Proč mám? Proč mám? Nedokážu trefit, ty vole. Pojďte, mercy focus. Babe, mercy. To jsi mu napsal, nebo co to bylo? Sniper má nic úplně. Aha, já prostě no. Já nic s tím Reinhardtem. Vole, dal se teda C9! Jo, ty. Já ti říkám, že koluj. Dáš se smutnul, aha. Zase zabordel, co děje. Co si děje, jestli to otevřu udržku. Jak pošel zprávu. Moc! Kdo ti poslal? Haló, co ti poslal jako? To je play of the game. Dobrý play of the game. Jo, klasický Hanzo, jo. What? Tohle vyhrál taky. Ten... Jo, já si myslím, že neví, co dělal. Tak se na tebe pokračovat, jako jste v pohodě ještě? Jo, ale zahrál bych si video než support a píči. No, zkusíme nějak. Můžeš jít, damage třeba? Ne. A nebo bychom mohli jít quick play, aby jsme si zahráli. Ne, jak bychom chtěli jakoby proházet role? No prostě jít quick play a nechodit ten, že jo, kompeťák. Jedině. Tak můžeme dát jakoby, můžeme dát jednu vlastně normální hru, no. Teď jo, taky zahrajete něco jiného. Tak jdeme jedna, já si to užiju a potom můžeme jít klidně zase. Jo. Takže jo, unranked, quick play a tam je zase role prostě, jo. Dobrý, takže yes. Prostě DPS-o. Ty vole, let's go. No. Počkej, ale mi co, já nevím, co mám hrát. Běž tanka a já si zahraju damage. To se posrá, ale já nevím vůbec tanka. Tak já sám tanka. Hm? Měláč tank? No, tak to zvládneš, Regi. To mám jít. To začne tanka. Víš Roadhog a budeš hukovat, to je úplně easy. Já Roadhog je skvělej. Tak vy jste totál mrtký. Jako ta nerad to říkám, jakoby u Roadhogka to je úplně perfektní, kámo. Úplně jatka jsem dostal teda. Jakoby... Já jsem teda ještě neviděl tu Kiriku nikde, což nechápu, jak se to mohlo stát, jako. Protože jenom na začátku jí hrála... Jsme jí hráli, jo. Ano. Fakt je, ale tak to se nevšim třeba. Proti nám hráli taky. Yes. Ona není v kombetu, tam je zakázaná ještě. Je tam zakázaná. Jo, takhle, ona je nová. Jo, tak tak tím líp zase. Já si taky chci hrát, jo. Ještě. No ona je fakt těžká. Já jsem si nehrál třeba. Těžký projekt. Chci rychle provodu, jo? Já jsem tady. Ona má třeba jako fakt. Jako to tady, když se s tím souhlasím, tak je to, že mi dostala sere ten battle pass, no. Je prostě jakoby celkově lootboxy byly zábavnější. Ale člověče, pravda je jedna věc a to je to, že se dost možná Blizzardě připravují na to, že zakážou tu gambu. Já si taky myslím. V Evropě, no. Takže prostě lootboxy postupně vyhazují z hry. A toto je taková celkem dobrá náhražka, akorát je teda pravda, že to prostě působí jako další battle pass už teďko. Jo, že prostě je to 59. battle pass, ty vole, ve hře nějaký, kápeš? A na to už jsou lidi zvyklí docela. To jo, ale to je právě, no, že ano. Špatně, ty je chce překvapit něčím novým. Jo, že zase, a zase teda budeme jako upřímní, ty taky tu hru potřebuješ prodat, jo, takže... Tak bude jako no. Co udělali s velkovým lootboxem, a? Ty budou pryč taky už dávno. To je jasný. Oni hlavně totiž Blizzardu se vůbec nevypláceli ty lootboxy. No to je jasný, protože to lidi nafarmili, to vím, no. No, jo. Jako tam to je spíš jako o to, že lidi si koupili hotovou hru a pak si farmili skiny prostě, že jo.
že tam byl jiný ten payment systém, takže tohle je taky prostě jakoby cesta, která dává tak nějak asi smysl. Akorát teda, jakoby představa, že si koupil ovoce skiny za prachy, je jaká zvláštní, jo. Ty vole, let's go. Kámo, ta hudba je prostě pořád stejně dobrá, ty vole. Já jsem si vypnul hned. Co mám mít, Krisu? Co je kurva v Wrecking Ball? Já zkusím taky zeňatu. Já jim moc nehraju, protože na to nemám aim, ale... Ty vole, Sigma. Sigma Grance tady můžu já. Mně se líbil ten klip toho XQCho, jak on končil ten Overwatch a oni mu, že jo, otevřeli lootboxy a on prostě I was saving dogs, bitch! Jo, prostě, já jsem viděl, no. Jakoby, hele, Mirka měla třeba všechny skiny ve hře. Mhm. V době, když ta hra vycházela. Ta farmení. Dneska je co? Teď už jich tam je dost víc. No. Hele, to my můžeme tady hrát tohle. Karlej. Jo, co děláš, prču? Já nikam jdu hrát tady jako si. Moje postava se nehýbe. Můžete prosím mi pomoct, ty vole, děkuji. Dojdu. Můžu hukovat vlastní? Ne. Škoda. Jsem chtěla tužovat. Škoda. Jde ještě pořád tak OP, ale bez tě strašně buffnutej, no. Do prdele. Healer. Jo, ten Bastion je teda to, no, dobrý. Je zajímavý, no. A zase je teda pravda, že v kompeťáku asi docela jednoduše vykantruješ, no. Jo. Kde? Jo. Mě to přitáhlo, ty jo. To byla Queena? Jo, to byla Queena. Tak to se snaží všichni hrát a zjišťuje, že úplně k ničemu. Hezká práce, ty vole. Co se změníš? Ne! Hezká práce. Kde je? Co bylo? Já tě pomstím. You got too close. Já jsem uhrožil, že jak nehrál, přijde mi to akorát stejný. Jo, ty to je v pořádku, on to je stejný. Proto říkám jako, že to je soft reboot, ale ta hra prostě je pořád stejně dobrá. Akorát to lidi prostě zapomněli. Proč je moje postava nehybe vůbec? To je jak Derek. Sára. Má málo. Tak jamo, kde je heal? Ježišmarja. Pak tady rozbírá jedna královna, jo? A já vás musím healovat kvůli tomu. Jesus Christ. Je to aspoň free, je to free. Ona má anti-heal, no? Ona má anti-heal. No, úplně. Pojďte, skáčem tam. Tak ty se to nebojíš, jo? To nebylo dobrý nápad. Co to vlastně dělá Aleško přes ta ultimátka? Projde tebou, dá ti anti-heal a nějaký CCčko, no, myslím. Nějaký damage a CCčko. Dobrá práce. Tak to pak chápu, tak ty to je jasný, to je prostě představ si, že teďko by ty vole dali... Já přece že by to je porovnatelný, možná třeba, jak třeba dali free CSko. To je jakoby teda daleko víc, tady to je jakoby daleko víc big deal, ale... Big dick spíš. Co dělá moje učko vůbec? Co máš? Začne střílet kulometem. A drž levý. A odázuje tě. Za náma, jo? Jo. To ty. Mám jí. Za náma, jo? Tak já. Jo, hupnu. Aaaa, jak to funguje? Proč si střílej lol? To je tak špatná ultimátka toto. Nejvíc opět ultimátka ve hře, ty. Dvě SLD se pohybuješ, když tak. Jakože s tím jak tam to hodíš. Já, tak dává to anti-heal a dává to damage overtime, ze kterého se healuje. Takže čím díl ona vlastně žije, tak tím víc se healuje. Ty, vlastně to nebojíte. Já si nabijím učka, sorry. Pořádku, jo, to nemám si brbát. Bacha, vypadíte. Jo, to jsou ty hlty. Já jsem mimo se. Jaj, vždycky lacha ve sebe na bordu. Jo, bacha, učko od tý, no, od tý elektrika. Ty krávo! Pojďme s tím mým, jo? Pojďme s tím mým. Da, jsem vstal teďka.
Jo, tak to je naprosto jasný štipán, kdyby to stál 60, tak to prostě píče nám. Udělám krupu? Takže to jsme všichni, že? A dost, Nějak moc mi umíráte tady. No, tak to není naše chyba. Já mám učko ready, dávám učko, jo? Může? Já jsem v mé fázi. Pojď mě hoď. No, jakoby nás tady jede jedna Junker Queena, no? Ale někdo se s jinými poradit, výborně. Hey, huge, jo. Jsem důlno, ale... Heal někdo, please. Já jsem tam, jsem dead. Já mám, čekáte na mě. Já mám ten orko, no. No tak to je... Musím mi teda pomoct, ty vole. Jsem dlouho? Reaper za náma? Máme ho? Jasný. Já jsem pak, že si řekl dáme další. Další. Nice. Ještě někdo? Byl docela zbytečný. Ještě někdo. Tak. Já pak se o tom čte pobavíme, dáme ty vole ještě třeba pár her prostě a pak taky jako nějak zmizím. Já se tady zatím jakoby extrémně bavím, takže to je takový problematický stav u mě. Uuu, tyjo. Zara, bacha. Kde ten pes, to je fakt nic? Back, zdrhám. Ok, jsem píči. Dobrý. Já půjdu asi nejlepšího hrdinu svýho. Dobře, jedna věc. Tohle se zabije prostě. I don't give a shit. Prdele, tyjo. Ten Bastion je největší mrtka, pak. No, ale prostě musíte ho fokusovat, to je celý creeper u mě, jo. Tak co? Jak se tam? Já vezmu potom asi tam, jestli to budeš jít, tak já vezmu. Jak chceš? Jdu z boku. No, možná živem, no. Jo, Reaper nalevo od tebe, Davso. Pak... Bude ti zabila Kiriko? I've seen tougher spots. Jo? Jo, kámo, co to je? Díky. Robot dead. Já se nemůžu pohnout, no. Dobře. Házím. Mám učko ready. Dva. Slyším tě, snažím se. Můžeš mít aj tu eko pro tu svou merzi. Ne, tlačíme. Tlačíme. Mám ready učko. Já bych třeba neměl problém platit za skiny, ale 20 euro za skin, co vypadá jako rekord bez skinu je mrtka. A tak to je pak jednoduchý, co skiny koupíš. Kapeš. Jakože takhle jakoby jednoduchý to je podle mě, jo. Back, stáhněte se. No, vaj, on hází nějaký granáty? OK. Kdy se čempa ten solar fire? Já vůbec nevím, co to robí. Jo, no musí to jistat. Ty vole. Jo, počkej, to je nikto týpka. Ta píčo, čo má, takže by ty karty. Solar fire, jo, to je tak, Kiriko. Jo. A jsem karty, jsou síly, že jo? No. Karty jsou healing a kunai jsou damage. Jo, takhle. Je to waifu materiál, tak to je kam se každá ženská waifu materiál. Jsem tu sám. Zatíce. Já tě možná reznu, jestli tam dostanu. Ne, reznu v paru. Možná spíš ne. Tak chvíli můžeš proti tomu bastionovi, no. Ty děláš prdel, jak mě viděl. Já mám ready hučko, keby ještě někdo mohl no, nahealovat, tak tam skočí. Možná, tak abych se mi něco hodilo. Možná někdo se mnou? Skáčem tam. Skákej, no. Já se snažím dávat damage, ty vole, a... Nebo za zvuk? Mám skoro jak supporta, dobrý, že nemrtvý. A jsem mrtvý jaký. Nejdeme. Zmizela mi fara, no, nevadí. WTF. Zaží budeš nahoře. Já to tam živé, bacha. Minuta 40. Skáčem tam. I can't get away with this. Tak jsem tam. Tak jedem. Heroes never die, ty vole. Jednou můžeš dostat damage. Obyč možná. Support that?
Já jsem taky dead, asi ne. Já chci těla za to je. To je dobře. Heal? No, ty vole. No, já jsem se teda docela blbě dala, no já myslím, že mi neodletí. Sakra. A tak já mám nějak, kde jsem schopný dávat damage dneska. Okay. To je dealer? Mám benzina? Mám benzina? Go, beží. Tak. Ty krávo. Jo, kámo, stará meta, když přišla Mercy, dala res 4, ty vole. Nebo, no, res 5 dokonce a pak to už se hodilo, no. No. Nejlepší bylo, když se prostě smohl mít jako... A tady jdu jedna v jedna support. A tady jdu jedna v jedna support, ty vole. Pacha, je tam lípo, jo? Dvakrát. To stejný, ty vole, pane. Mám ready učko. Bez čin. Musíme být u toho, jo? Mám tě. To je fakt zavadilo s tohleto. Já co vydrž? Krobotovi, a pak te. Go, jdem! To máme. Nice. Reaper to akorát je, jo? Píču, strašně bohý teraz. Nice. Jdem dál. Nesmíme od toho odejít, jo? Myslete na to. No, pojďte k tomu robotu, pojďte, jdem. Good choice. Veliký post, čem moment teďko? Upičák, hukuju ho. Jdeme dál. Bez čin nahoře, jo? Bez čin dole. A Reaper tam ještě je. Nebo možná, že tady vidou? Zkusou hnout to Reaper. Je tam. Tam skáče, ty vole. To jsou ty damage boosty, let's go. Tak já mám rocket barrage, nebo se teda hodit dlouho slyšel. Zabij tu toho Vincenta, prosím vás. Reaper na pojď. Jsem dole. Kurva. Reči dole, Daso já reznu, jo? Rez většího. Okay. Je to risky, ale jdem. Jdem. Ale já dobíhám, jsem fakt daleko, jo. Bez čin dole? Ne! Kora. To bylo docela kousek, to bylo kousek, prosím. Jo. Ajo. Další Reaper panic, přesně tak, ty vole. To je vlastně těžké. Oh, Reggie! To je huge. Jo, měl to jo. Jasně, zapnul ho hoda. To je pál na hovno. No. Ubojím to. Taky default družičko, ale jo. Tam ještě jeden quick play, nech to běžet. Já jsem nějaká moc třeba 30 kilů jsem měl teďko normálně. Neužitá. Ještě raz mi dáte tanka. Tak Tak co? Jdem se bavit s bezdomoucami na smíchač. Tak já dohrám tanka, není problém. Nebo já zahrnu tanka. Chceš tanka u nějači? Tak já se uklidně vezmu, protože se nikdo nechce to dát. Chceš to vypnout, no? Jo, to je pravda. Tam je potom... Tam jsou vlastně loknutý role, že jo? Mhm. Jo. Jestli chcete, tak já můžu zkusit, no. Já jsem dát, že asi fakt úplně mimo, jako já normálně začínám zvažovat, že možná, ale za to dám nějaký peníze, jako potom do tomhle dám. No. Jako myslíš, že když toto koupisky, tak budeš mít lepší aim? Oh no. Ne, tak prostě jako přijde mi, že ta hra je v pohodě. Jo, ale jakoby samozřejmě problém je v tom... Čau Brixy, je to Ford, nebo je to klasický úvod, že zmenšili match queue time? Je to klasický úvod, že zmenšili match queue time, ale to je otázka, kde jsi to hrál. Přijde mi, že pokud tu hru se třeba hrál v posledním roce, tak je to spíš horší. Pokud si tu hru podobně jako já tvoje naposled hrál v 2017, tak prostě ta hra je teda úplně bombastický. Je to vybalancovaný, je to rychlejší. Není to 6v6, takže to není totální pičovina. Nejsou tam žádný prostě ty vole zdvojený role. Já si třeba pamatuju si hrát třeba 5x Torbjörn prostě, jo. A podobně jakoby pičoviny. To bylo skvělý chvilku, no, ale pak to prostě začalo být nudný. Přijde mi, že takhle jak to je, tak je to vážně. A vyberte si tu roli. Nejlepší meta bylo, když prostě zhodil za Zena Orb a měl Tracera Genjiho a šlo to přes celou mapu, že a ty za ty Zeny se si jenom prostě schovával, aby tě nenašli ty z enemy týmu, ty Tracerové a Genji a jenom se takhle schovával, protože prostě to bylo broken, to bylo fakt broken.
To je ranked tohle, ne? Ne, není. Ne, není quick play. Musíte si vybrat roli. Vyber si roli. No, ty já můžu jít za tím supporta, tak to rovno může mít ranked. A no, on ti to vzali oba... Yes. Jo, vy jste vzali obě DPSka, jo? Yes. Oh, okay. Aha, sorry, tak já jsem u tanka. Tak pick. A teďko? Aha, tak tanka. Jak chcete? Čekaj, tak si vyberte, jo? Já si počkám, mě to nevadí. Já taky si počkám. Ok. Jak to mám jít teda? Damage? Vyber si, co tam je volný prostě. Damage. Výborně, let's go, pojď hujňáči. Jdem je potahat. Správně. Pohýlovat. Ale to tež víc takové trolke. A tak já taky nejsem jako nejhorší hráč v Overwatchi prostě, akorát. To je takový, že ty prostě potřebuješ tým. Aha, tož dohazí na nás jako. Ne, to já neříkám. Já neříkám, že potřebuješ nejlepší tým, ty potřebuješ tým, to je celý. Protože ty vole, jakoby chytat random. Mně třeba přijde, že v této tý hře se prostě nedá hrát jakoby solo ranked. To ne, no. A tady je ta největší chyba té hry prostě, jo, že třeba... Nebo dále na vyšším elu, jo. Představa, že třeba hraješ sám tanka, nebo hraješ třeba sám deep, sám hraješ supporta, je třeba strašný prostě, jako podle mě. Jo. Hlavně v tom low. To jsi měl vidět dneska, tyjo, ten výkřik toho jednoho týpka, který říkal, hear me! To bylo nejlepší, yes. Ano, to je hodně o komunikaci ta hra, hlavně. Nebo kámo, jak ten Černok, jako... který zval teďko v tom, že ve Warzonách, jak tam please don't buy the game, ty vole. Jsi tak špatný, že jo? Please don't buy the game, to bylo v betě. Modern Warfare, sorry. Zatřeklik, promiň. Jo. Please don't buy the game, tak to je super. Yes. To máš i v CSK nebo Valorant, když vždy je pain hrát solo? Jako já, tak tady to on z toho. Ne, prostě tam, když uděláš... Nevím, čeče, Valorant je ale zase takovej, že tam prostě pořád to je o aimu, takže ty se prostě jsi schopný, když máš dobrý aim, se vysustainovat sám. Tady, že máš třeba jakoby hodně damage vlastně k ničemu, když jakoby zbytek týmu nefunguje. Jako takhle, když hraješ dobrý postavy, třeba jako fakt Tracer nebo Genjo a fakt to umíš, tak to dokážeš jako trochu potáhat. Jo, Genjo je solo carry, to vím, no. A ta Tracer ale podle mě není solo carry, Davso. Mně to teda přijde, že Tracer je klasický kompetitivní hrgina, že je strašně squishy. Takhle, já jsem s ní vždycky tahal, když jsem jako smurf, jo. Okej. Okay. Tak vám to pojď ukázat. Tak jo. Chcem vidět smurfujícího Davsu. Jsme oboje já, ty vole. Mě zajímá ten Sigma, nechce se mě moc hrát teďko. Bych chtěl zkusit Genjiho, ale fakt jako on... To je normálka? Nebo ranky? Je to normálka. Je to normálka, no. klidně, no, zkouši. No tak jdu Genjiho. Tak já zkusit toho Sigmu, jak to funguje? Sigma male grindset? Ty seš Sigma male s KBB tvůjčem. Já vlastně házíš koule. Jaký skinníček? Počkej. What? Jo, ty takhle položíš bariéru prostě, jo. Aha. Jdem v opici, to je nejlepší z opici. Tohle je charitativní skin, ten má hodně malo lidí, no. Ej. Tu mám dopředu, skáčku. Jsi tady dopředu. To je agresor. Jsem. A spadnu tady dopředu. Jo, vlastně, to je ta mapa s tou dírou, že jo? Jo, já jsem si rozhodl. Vel, to je vel, no. Ježišmarja, okej, mají soudžen bucket. Dobrá práce? Tak já mám docela na nemečte za ten Sigma, ty vole. Ne, škoda toho nejsta toho. Budeme fokusovat spolu, jo? Reči. Jo, a budu s vámi, tak taky chodím. Okay. Wow, ten Sigma. Tak okay, to jsem teda trochu přehnal tohleto, ale v pohodě, ty jo. Sorry, kde seš? Jo, ten štít máš teda jakoby použité jenom jednou, aha, rozumím. Ty kde jsi? Já tě nemůžu reznout, dammit. Okay. A revelation was within my reach. Já to viděla, Davso. Okay, Genji je pičovina, tohle hrálma. Jo, a teda účko Sigmy je to, že prostě vyhodíš a nemáte do vzduchu, jo. Nechali jste mě nevelu, je tam jenom ten sám, je tam sám. Ne, škoda. Vidíš, proč se pohledujeme? Takže se kamen dá trefit tohle snad, ne? Ty vole. Ty vole, bacha vidou. Kde? Jsi pro tebe, Reči, jo? To mě trefí. Levá stran. Má půlku tu vidou. Au, ty vole, heal někdo? Ne. Ha! Okay.
Počkej, já můžu lítat zase kdo? Hra je prostě. Nic, jdu tady, vole, jezdit. Ne, nemůžu, nemůžu lítat. Trochu jo, nějak, myslím. On akrát levituje. Já už to vidím asi, ale... Mamučko. Běžte vodní. Běžte prostě pryč. Počkej, počkej, takže ty když dáš... Vůbec nechápu, jak funguje ten Leshy od něj. Dáču, jo? Ha, lol. To se kam jako zabil kamenem. Nemusíš ultit. Ty pičo. Ta video mi docela dává. Víš, Dapsa, dobře, dobře, dobře. Dapsa, ty je sniper. Krása. Easy clap. Ta fara je prostě top. Jo, takže ty držíš levej shift, absorbuješ damage a pak se z toho dělá štít prostě. Já rozumím. Jako Matrix, yes, ale menší, jo, já rozumím. Nevidím tě, Regi. Dobrý. To bylo nějak posit. Zvukuji, že hrajem to, s čím jsme asi nejlepší, no, momentálně. A máme jiný hrginy, že jo, kápeš? Mhm. Já bych chtěl, že pak potom to běžký ten kumpeťák a jsem bych se pak rozloučil, ty vole, já jsem potřebovej dobu. Já musím... A já mám úplně prdelej hlas, ty vole, jako jo, takže... Budeš ještě jíst, Pavle, teďko? No jasně. Okay. Já potřebuji ještě tak, jak jsem se kalo jídlo, dneska dát třeba jako no. Ty vole, jako mohli bychom na jídlo, no, chceš jíst? Já dělal bych poke. Tak jo. Tak jo. Vy jste v kanceru, vole, dva? Něco lol? Jsou, no. Ne, já jsem normálně na andělu. Já mám... Tomu se říká týmový duch. Tak budeme spát v autě, nemusíme ráno to. Tak jdeme rovnou tam, ne? Jdeme rovnou na ledňa. Takže vůbec nějaký holky do kancel zůstat tam rovnou, že jo? Přesně. To už to ne, dám, taky no. To už to taky bylo, že jo? Aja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 j
Posílám Danovi. Jo. No já nevím, jako jestli jako, jsi úplně normální, ty vole. Kámo, prostě doslova včera byla celá česká streamerská scéna v Goldfingeru prostě. Jo. Takže, aha. No jasně. Jo. Proč jsem tam nebyl já? Že tam všechno byl, ty vole. Heisen tam šel, tyjo, Lincoln, nevím, to všechno bylo tak bylo. Jo, Lincoln. Takový bohatý podonátor. Jo, jo. Tom Lincoln. Hej, zabijete ho tam. No jako, ale já si nemám damage taky, no. S tím hokem. Zvládneš, pojď. Počkej, já ta stávu. Mojda. Mojda má málo. Ještě to je sračka, ty vole, zabijte někdo. Zabijte ho. To nejde zabít, ty vole. Nejde, no. A co to fokusuje, ta zlatička? 4-2 je to málo, ty prostě. Potřebuji heal. Já tam Lucien. Potřebuji zabít video, je dobrý, dobrý. A tak umírám. Já jsem to dělal toho tanka. A bože, ty vole. Okay, regi. Co má base tady? Co pohledu? Ej, pičo. Aha, děkuju. Skvělý. Já se dělám všechny. Video tam je někde ještě. Jo? Jdeme zabít tu suku. Je ta zima, kde je, ty vole? Já si, počkej, já si ji pak zabiju, jo? Jak to bejt, no počkej. Jo, dobrý, tak to bejt. Já si chci dát killy s tou Mercy, já zapnu Valky. Jde tu Mercy, let's go. Počkej, oni některý zbraně... Nezapadí kladová ulti, on ukázal prostě dominanci. Oni některý jako zbraně navíče. Mají i pravej klik. No jasně? A to jsem zjistil jako teďko, po 6 letech. To si děláš prdel. Genji to má. To si děláš prdel, doufám ze mě. Jde tam, jde na to jo, na point, na point. To si kámo fakt nestalo teďko tohleto. Na pointu. Kde je ta mrka? Jdou. No, jako ta ten nebyš je zábavnej, ty vole. Já, ten Red Pick to zatím bere víc návodů, vidím to správně. Tak to jsem kámo fakt nevěděl tohleto prostě. Aha. Já jsem to dal ještě Betě, já jsem to četl, já jsem zapomenul tohle normálně. To je možný. Nice. To je to Lucia? Jo. Nice. Nemají healery, teďka si myslím. Jo, bere to stejně, akorát to druhý nedal prostě. Ona na pointu, má málo. To vše tě vyhodili, ty vole. Ne, já jsem to já lietal, já jsem to jel. Žij hlavně, vole, jo. Jo, ode se dole. Jasný. Mám 10 kill streak, what the fuck. Pořádku, máš Mercy s zadkem.
Mám ho? Pěkný hook, actually. Děkuji. Hookshop. Tak, a ten zbytek? Dva se zdávaj. Vedle. Nemaj. No, nice. Vidíme, no, to bych něco rozbil, by tohle bylo kompetovat, nevzal jim to. Okay. Teď budu play of the game, dívaj se. Reggie? Nice. To je voják. To je kundíčka. Jeden. No, tak to je jasný. Ale šok zpřežuje. Vyčistil. Oni si ho nevšimli prostě, oni úplně ignorují. Kdo tady psal ten raid, že prej jakoby Farah, Vantrikové, tak byly top 50 těch, top 50, top 50 charakterů jakoby, úročnice. Jsi úplně mega tryhardní. A kdo? Nebo co? No že Farah hráči, že byly vždycky jakoby top. Tam jo, Farah je dostat dobrá. Zároveň jakoby... aim, tak je to takový, že ti rychle zabil taky, no. To jo, no. Takže dáme takový tak ještě zvládneme to? Ne, jako... za nic jsem chtěl tu Faru jako ocenit ze hry, no. V jedničce. Jasno. Tak pojďte, já jsem připraven jako tank. No nejlepší byl... Tak ty lidi, co hráli v Team Fortress vlastně, já nevím, co tam bylo za postavu. Já jsem tím... hrál furt. Soldier to byl, ne? Nebo? Soldier asi, jo. Soldier, tak prostě jo. Oni uměli úplně všechno. A to vím, že právě Taimu, jako úplně mega insane byl, ty vole, první den s Farou, když byl turnaj, co jsme hráli. Jo. Taimu pak byl poručili se, že jo? Vlastně. Pak ve Valorantu v Entropiku, v Megalonu. No jo, vlastně, Taimu byl v Entropiku chvilku, ty brďo. Good old times. Opět už jsem mohl říct, nebo? Ne, chtěl to vrátit, protože schválně, pochopte se. Já jsem měl business s bedničkama. Já taky. Ty vole s těma klíčema, to bylo úplná mrtka. To kámoši jde doteď, by the way, ten business s tím. Já mám furt kámoši, který jako se živí tím, že prodává game tank ve vůvku. Jako farmy goldy jenom co nejde. To dělá třeba moje žena dostat dlouho tohle. Fuck. Tak, abyska to nevím, že jsi zvláštní. Lucio nebo Anu? Tady? Určitě chce na Mercynu. Tady asi jste podle mě Anu. Mercy Ana, kdyby to šlo. Jo. Mercy Ana možná. To je hrozně úplně mapa, ty vole. Zvládneš Mercy ho, něče? Postaví podle vzhledu. Přesně tak. Souhlasím, no. Já mám štěstí si taky na Team Fortress, to je strašně moc, ty vole. Tak jako bez strašně moc, když to mám na Hearthstone, tak to je. Můžu vyskočit, prosím, dělat si můžu předvídat, ale dobře, já se vyvíjím. Ale pak tebe se vás líš, jo? Pohodička. Můžete jít k sobě? Děkuji. Bráně hrajte, ty bráně. Jo. No teda snažej se, ty volanci. Sorry, tam si strefne solo, lidi. Pohodě. Vyskoč už tak nahoru, já jsem pak... Ej, musíme hrát to pointu už teď. No, já se snažím... Tady vyzvání to Mercy. To nemusíš zvolnit, že jo, ty potřebuješ hrát to objektiv. Já to chápu, jsme takhle jako vyhledat z mapy, ty jo. Contesty, ty jo. Triáte, potřebujeme jo. Já... Aaaa, sleep, ty vole. Potřebuji help. No, bo jsem tady bohužel sám, ty vole. Sečuji, no, sorry. No, já tvoje vole, udělám... Tak pojď, vole, Mercy versus Mercy. Svině. Tak mě dala. Ty jo, nemáš podměr. Ale jebe ty Mercy. Na té faře, s tou Mercy, jakože non-stop. Mají dobrý komp, to souhlasím, no. No, jakoby non-stop, já taky potřebuji healer, jsem tank. Já to udělám. Mercy to zvládne, jo, přesně. Počkej, já jsem tady sám? Máme na high groundu, máme na high groundu, zpátky. Jo, vidím. Pojďte ho. Mercy down. Kde je ta Fara? Ano. Tak kde vy jste, sakra jste? Nahoře jsme. Můžete na heal dostat, děkuji. Kde je? Mám očko ready, když tak. Letím na point prostě. Jo. Mám jednu? Rain tu ještě je, jo. Mám ho. Utek. Tak a zase revivuju. Když ulti, tak mi řekni, jo. Mám ulti. Ale ulti! Já jsem tady. Ne, vole. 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 Ne, v
Jo, potřebuje, mám námučko, pojď na mě, mám tady Reinharda zase. Jste bych zvolněnej. Já jsem... NE! A nemůžete. Já taky nemám možnost. Topič! No, díky. Pojď zpátky. Já vám to vážně vyblokuje tím štítem, to si děláš prdel. Vždyť si říkal, že mám kričet uzi, tak jsem kričel. Ale já jsem mu taky asi Reinharda tady na tohle mapu. No, můžeš Reinharda. Tady. Kurva, co mám, spadlo. Vidím, no. Down. Soldier, dobrý. Mercy má taky jedna třeba. Kurva, dobrý. Běž mlátit. Běž mlátit. Vážně. Děkuju. Já spím. Potřebuji help. Je to někdo? Nope. Jsem tady sám. Aha. Yep. Jsem zabila, škoda. No, jakoby, nevím jak vám pomoct. Tady nemůžu vítat moc, ty vole, už. Já si switchnu. No tak switchni, ale dělej. Jo, můžeš no, klidně, můžeš. Jdu spát, jen do dobrou věce krásně. Neumírejte, jo. Tak prostě ne, ten, ne, já musím taky switchovat, ten prostě. Musíš se držet. Ale dělejte, používej krytí víc, než jakoby tým. Dobrý. Já beru to Rusa, protože jako on mi dala chutu, že instantní ten tam soldier. Mám boba? No. Tak jak mám je viděl, jak nahoře kasovu instadat. Mám jedno dole. Ty nahoře jsou taky skoro, no. Nahoře jsou tam všichni, jo. Jo, jsou dole, nice. Máte je? Jo. Rain. Nahoře jsou furt nahoře. Rain jsou typka, hore. Je tam ještě to. Tady já tě pomáhám. Rain dole? Ale to soldier je tam tu nahoře. A pojď. Divá dost normálně. Máme jí? Dobrý. Jo. Skvělý. A na stop beam. My jsme dali tady, no. My jsme dali tým komp jako dobrý jak chvíle teďka, no. Prostě na konci. No teď půjde jako tak teď ho máme prostě a pojďte za mnou. To zvládnem. U nás hrají spíš tady víc, vlevo. Já bych tady hrál jakoby za paywallem. Za payloadem. Za paywallem. Děkuju. Pay to win. Kurňa, já jsem se nepohnula, já jsem debil. Ah! My bad. No, já tady jsem si asi umřel. Do prdele. To byla rčejka. Do prdele. Do prdele. Nestihl jsem to. Tak to, mám nesilný spíš. To je dobře. To, no. Pojďte, kde stíháme, jo. Aaaa, škoda. Je hodně. No. Tohle kámo nevypadá ty vole jako playable. Máme. Vánem. Nadějí mi na posledná. Hele, dáme si na zabrání pointu, dáme si Metra Tactics. GG. No já tam běžím s divou. Já beru Bešťa. Yes, bez čím si Metra, let's go. Já vezmu to, ano, vole, na to. Yes. Já jsem byl před rokem top 100 soldier v Team Fortress 2, je to pořád super, akorát se to někam neposunulo, a to je špatně. No, to je na píču, no, to je na píču prostě. Víš ty? Tak jdem. No, tak mi pojď si, jak to čo robí, jo. It's harder to keep you alive when you're distracted. Hele, prostě já řeknu, položím TP a budeme in. A oni to nebudou čekat? Ne, já vyběhnu a já letím na point. Ne, ty letíš se mnou týpíčkem, než ty. Uděláš, prostě zmáčkneš F-ko. Ano, prostě zmáčkneš F-ko, přesně tak. Press F-ko, dobrý. Hele, půjdeme, počkejte, možná půjdeme doleva. Jo, šla bych vlevo. Vpravo, sorry. Co? Kytky. Kytičku ti koupím. Jo, já jsem tak vaši vlastně rusky ty. Domů potřebu kytku. Jsou před náma, jo, bacha. Jo, já hned střílim. Jo. Počkej, to není na chůr ten. Ach jo, tak to jde. Škoda. Nevyšlo. Ten bešen je pekná pičovina. Ten point ty vole. Kurva, to je
ten hned začíná srát. Pěkně, pěkně, dead, dead, dead. To si děláš prdel. Potřebujem, jo, už nepotřebujem. Mám ano? No, nemám. Já tady stojím na pointu a snažím se něco dělat, regroup, ale... Regroup, regroup, regroup. Bežím, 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 bežím. Tam se mi manu ještě rychle. Budem tam tři. Let's go. Ty pičo, docela mi musel smažit lima. Jako únava je poznat, ty vole. Pojď reči, pojď dáme, prosím tě. Jako snažím se, ale... Snažíš se, válo. Nevidím, nemůžu healovat, nevidím. A já už být 3 let nemůžu, ty vole. Tak já můžu říkat ve fitku, ty vole, ne tady prostě, chápeš? No právě, fitku větší kopě, tady. Běž, tam pěkně reči, pěkně reči. Kapaté, v prdeli. Mám málo ten... Reinhardt dead? Dammit. Záda soldier, záda soldier, záda soldier. Kdo by měl ručko, by the way? Okay. Kráso. Tvoje účko je takový to, takový ta bombardace z vrchu. Taková ta mrcha. Jste všichni dead, vážně? Jo. Bombardace z vrchu. Čekám jo, na vás. Jo, jo, prostě vybereš na mapě místo, který Mercy bombarduješ. Deci. Tak jdu bombardovat. Já budu bomberman teď. Přesně tak. No, nesmíš být vidět, že jo? To tě jinak jako zabijou. Ne, ne, já jsem to nedal ještě, já jsem to nedal. Jo, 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 dobrý, dobrý. No, ty to můžu jako na celou... Jo, ten high ground je teda to, no, dobrý. Já k tomu pointu ani nevím prostě. Tady musíme hrát train, aby jsme vůbec prošli. Kurva. Dávám účko. Dále, já mám takovou ultimátku, že jo, takže... Dávám účko, pojď. To nám moc nepomůže, no, sorry. Já mám pocit, že jo. I bum. Bum. Nenechtej, tady s tím. Get down, get down. Jdeme. Čekaj, to je signál pro tebe jako jít. Běž. Prostě běž na pointu. Jo. Jsem na pointu. Zabírám. Ne, Dramar, sniper ještě. Ana. Ne, jo. Pěkně, jdem. Ah, easy. Kurva. Učit. Bacha, ještě soutěr na high groundu, jo? Oh shit. Potřebujem heal. Já zatím běžím. Mercy má třeba 5. Máme lepšího bešča. To vlastně pořád ještě hiluje. Ještě Mám ho. Zapiju, díky. Krásný. Tak a takhle teďko nejvíc easy. Prostě normálně do hlavně toho, spolu, do zámku. Musíme prostě spolu. Oni se teď splitují hodně. To je dobrý pomoc. To je 11. Tak to asi možná můžeme. Nahoře, nahoře to Rainy, jo? Máte učka někdo? Jo, mám. Mám. Nemám. Boba, můžeme Boba. To prdele. Ty vole, to jsem kámo zapomněl úplně. Dobře. Má nula, Reinhardt má nula. To není. Já měl nula, jak už je dávno mrtvej, vole. No tak má 0,1, ty vole. No, au. Pop, dělá něco? Asi moc ne, co? Kurva, ty jo, vole. Máme kill, můžeme jít. Máme tam Reina, blabla na blízko. Má málo. Já tam se časem má fakt skočím s účkem, ty vole. No je fakt dobrý setup. Ten bešče nahoře na té veži. Nice, down, down, down. Down, má málo. Soldier má jedna, soldier jedna. Down, down, down. Ale žiju a odrazil jsem je, jo. Nádherný. Mamučko, jo? Čau, Slabor, jdeš akorát na závěr, ty vole. Povedz se, kedy. No ty bláho. Dávám účko. Jo, můžeš. Baká bez čen, jo? Už jsi ty. Za vám mám soldier, nahoře. To jsem main, nebo ne? Ne. Ok, já swapuju na... Chcete toho Reina? Jo. Bešel na půlku. Jdem. Stáhni to, prosím, jo? Stáhni to, vy dva tam stavíte. Kurňa! Render na učko, baka. Já jsem mrtvej tam. Už si mi dát rekord. Čekáme, ne, počkej, stůj. Tak já mám, až tam dojdeme normálně k tomu.
No, čekaj, pojď, jdi zpátky, nedávej jim charge. Prosím, kámo, já nevím, on fakt jako vždycky udělá prostě opak, to, co mu řeknu. Tak jo, pojď, se běž. Jo, že vůbec teďko, že jo, kápeš. Já. Potřebuju help. Zabal. Kurňa, nevěc. To prdě, kámo. Děkuji. Tak, máme oba dva nabraný. Oh, dobrý charge, okej, dobře, fajn. No musíme rychle, že jo, protože to jinak nestihneme. Vlevo ten soldier, pravo teda. To jsou oni? Persituje, jo. Ještě lůčko, bacha. Ono 20 sekund, jo, musíme ten point. To bylo hodně rychle. Ano, to tak. Mám ano? Jsem dead, no. Hit, soldier. Dem. Nešel mám malo, nice. Down. Dám tam Reinhardta. Dáš mě čaržnout ten smrt. Reinhardta. Pojďte to ráme. Já dobíjám, jsem daleko. Tak ti běžím. Tak, 3% ultimátka, jo? Takže když tak kolujte. Na 10. No, teďka jste museli vyhrát na tou jednu ultimátku. Za náma. Vidím. Začme tohle. Máme tady. Házím, jo. Mám oba? Kurňa, záda. Ne, počkej. C9! C9, C9! Ejte, je hustý, že se to furt drží jako po takový době. Jo. No to okay, je... Okamžit tě na YouTube, běž. Jo. Overwatch C9. Máš Overwatch mít. C9. Jo. Tropic better than C9, yes. Já se říkám podívat normálně. No, tyba snaha tam byla ta upřímně. Ale jo, dobrý. Hezky. Trochu jsem se zlepšila v tom aimu. Jsem trošku lepší. Ale rejde můžeš to. No hele kámo, nevím, mi teda člověče přijde, že to je třeba, jakože teda upřímně teda. Teďko kdybych to bral jako bez takového toho objektivního pohledu, jo. Ta hra je free to play. Funguje to naprosto flawless, pokud se teda loknete do hry. Jo, to je prostě jakoby realita. Ale prostě azijský servis, to je fakt jako easy. To jako není konta vůbec. Yes. A přijde mi teda, že jakoby celkově i balance přijde, že je dobrý. Jo, že jakoby, já jakoby osobně fakt nevidím absolutně žádný důvod to hitit, kromě toho. Že to je prostě Overwatch 1.5, no. Takhle bych to asi jakoby vzal. Že prostě, není to dvojka, já vám uvolním místo v queue, ty vole, tak někdo z vás logne, jo.